Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža, ahoj. Čauko. A Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, jaký téma dneska máme v rozkecánu. Máme tu vlastně zápas, který před chvílkou skončil, Liverpool Spurs, asi největší zápas tohto víkendu a možná jediný, který se prakticky hrál v anglické lige, skoro. Ďalej tu máme Saula, Chelsea, Newcastle, Guardiola, Eriksen, Ronaldo, Atletico Madrid, Leeds, Bielsa a Aubameyang, ktorý porušil nejaké tresty. A ja by som tu možno doplnil aj tú našu 11. tému, o ktorej sme si písali, a to je vlastne tá FIFA nominácia 11. Tam sa aspoň budeme trochu sa považíme nakoniec. Tak ja tam dopíšem. Okay. FIFA top 11, aby sme sa posmiali trošku. Začneme teda Harrym Kaneom. Môj faul nebol na červenú kartu. Je to vlastne zo zápasu Liverpool Spurs, ktorý skončil výsledkom 2-2. Harry povedal, myslím si, že som bol prvý u lopty. Bol to tvrdý zákrok. Keď však hráte v takýchto zápasoch, je jasné, že nebudú chýbať tvrdé zákroky. Nemám pocit, že by to bolo na červenú kartu. Nebál som sa toho. Dokonca aj Andy Robertson povedal, že som len trafil jeho nohu. Ešte som to nevidel spätne, no v tom čase som mal pocit, že išlo o dobrý tvrdý zákrok. Ak mám byť úprimný, prekvapilo ma, že som vôbec dostal kartu. Klopp po záverečnom hvízde na adresu Tierneyho, to je vlastne rozhodca, ktorý pískal tento zápas. Nemám žiadny problém s rozhodcami, iba s tebou. Nikdy si nehral futbal. A potom sa bude čudovať, že Tierney bude pískať proti nemu v ďalšom zápase. Mm-hmm. To je také pre mňa dosť nešťastné rozhodnutie, na čo byť taký osobný pri týchto rozhodcoch. Podľa mňa to nie je veľmi, veľmi správne a veľmi dobré. No máme tu ešte aj nejaké fakty a brneme sa na ten zápas. Od začiatku minulé sezóny žiaden hráč nezavinil individuálnou chybou viac gólov ako Alisson, keďže vieme, že chyboval aj v tejto sezóne. Konkrétne sú to 4 chyby. Z toho, ak jo, sa nemýlim... jo, ale akože jo, na druhú stranu hráč zápasu za mňa. Ty kokos, tak to, čo pochytal, to bolo brutálne. Kámo, akože jo, udial chybu, ale na druhou stranu za mňa i přes tú chybu hráť zápasu. Protože on vychytal šílený veci, akože. To akože, aby to nebolo tak, že... A ja viem, že u golmanu je to často tak, že hej, udial jednu chybu, tak je úplný idiot a víš, akože, že všechno posral, ale reálne bez nej by to skončilo veľmi 5-2 pro Tottenham. Je to pravda, určite dobrá poznámka. Robertson je po 6 sezónach prvý hráč, ktorému sa v Premier League podarilo v jednom zápase skórovať, asistovať a dostať červenú kartu. Tak dávam tak úplne, že hokej. Tam 5 a dokonca, nie, že sa musíš pobiť. A Salah sa neodpútal v poslednom rekorde od Vardyho a po 15 zápasoch v rade sa nepodielal na góle. No chudáčik jeden Mohamed Salah. Ale tento zápas bol vygumovaný, no celkom. Ty vole, ale skoro se podílel na góle, jako byl tam u toho, že jo, před tím gólem Robertsona. Jakože vím, že to nebyl přímej ten, ale měl by před finální asistenci. Ale nikdy by som nepovedal, že se nepresadí cez dvojicu Sesenion Davis. To já taky ne. Takže asi toľko k tomu, inak ten Alisson, to bola veľmi dobrá poznámka, inak Kane, to je neuveriteľné, čo on dokázal dneska zahodiť. Crazy. To bolo úplne vprd, toľko šanci, čo on tam mal zahodil. Taktiež Dele Alli, čo zahodil, Sonny, čo zahodil, Alisson, čo chytil, ako reálne Spurs v prvom polčase, 4 góly, no minimálne. Akurát tá strelecká forma trošku unikla, no a Harry Kane, no neviem, snáď sa nejako rozbehne, rozstrieľa. Už keď sme pri tom Kaneovi, tak tá červená karta za teba, áno, nie? Pretože za mňa, akože to, čo povedal, tak je to mimo. Ne, tak co on povedal, je úplne mimo, to je ako, to je úplne, to je proste, no to je úplne mimo. Dal by si redku? Hele, asi takhle. Ať už by ta redka padla nebo ne, tak bych byl OK s oběma rozhodnutíma. No. Mm-hmm. Asi, jakože, upřímně, asi jo. Jakože, ale je to fakt tak, že 51% versus 49%, že je to za mě hrozně, že obě dvě strany za mě jsou OK, ať už ta redka je, ať už není, tak za mě obě dvě strany v tomhle, jako fakt nejsem rozhodnutý v tomhle případě, ale kdybych si asi musel jako rozhodnout, že na hřišti jako rozhodčí musíš prostě rozhodnout, tak asi jo, ale určitě bych rozhodčí mu nic nevyčítal za to, že mu ji nedal. A v porovnání s tím Robertsonem, faul? By šel ti Robertsonou jasnější na redku? No to ne, jako to za mě redka jako... Lebo za mňa sú obe také, dajme tomu, poviem to oranžové. A keď sa v jednom prípade, podľa mňa rozhodí. Ale asi s tým, že Robertson měl podľa mňa väčší zájem hrát míč. Mne prišlo aspoň.
Mm-hmm. Takže na druhé straně se něm viacej kričal. To byl Emerson, myslím, ne? A Emerson, sorry, Emerson. No. No, tak to možná bylo tím, že víc křičel, tak to jako... Mm-hmm. Ale za mě, když mě dal jednu, tak měl ani druhou. Jo, to určitě ne, to určitě ne. No já asi, kdybych ji někomu měl dát, tak asi tomu Kaneovi spíš. Podle mě to byl jako horší zákrok, přece jenom šel kolíkama naproti, nestáhl tu nohu, trefil ho. Ten, ale jakože ten zákrok Robertsna byl podle mě z frustrace jako zase. No. A to se zase hodnotí, takže no... Hele, otázka. No asi bych to dal tak, že... Já bych som vylúčil asi obi dvoch. No, asi jo, asi tak, no. Mm-hmm, to by bolo asi najlepšie. Inak, keď sme pri tom Kaneovi, tak dosa vlastne rozpráva to, že borec dal teraz druhý gol v Premier League, ale akože vôbec sa nekritizuje. Či si myslíš, že je to také trošku, že vieš, ako anglické média dokážu kvalitne prehypovať anglických futbalistov, tak či si myslíš, že práve Harry Kane je taký i chránenec, pretože reálne ako borec niektorý, teraz rýchlo, nejaký Werner dostáva akú bídu, vieš, od médií, od všetkého. Ale hraje v Tottenhamu, kámo. To tak viem, prostě, je to kámo, kdyby hrál v Chelsea, v Liverpoolu, v Sydney, nebo v United, tak ho sežerou média. Takže ty si myslíš, že to nie je národnosťou, ale klubom? Mm, nemyslím si, jo. Ja si práve myslím, že to je národnosťou. Kámo, to si nemyslím, pretože vem si, jakou bídu dostával celou kariéru Rooney. A nejenom Rooney, prakticky jako ranec anglických hráčů. Sterling dostává furt bídu v médiích. Jako zaslouženě, jo? Ale stejně jako Rooney to měl. Myslíš, že v médiích dostává zaslouženě Sterling? Pro mě nedostává až takovou kritiku. Od fanoušiků ano, ale od médií? Ako Rooney je dobrý příklad, lebo toho prostě bombardovali po každých majstrovstvách světa, že to Rooney nedotiahol nikde, hej, a pritom on na to nemal vplyv. Ale Sterling mi tiež nepríklad, že by bol nejako kritizovaný. Jako tak tam je možný, že asi to... Hele, to je tím, že možná já si to pletu s těma jako fanouškama, že on dostává možná od fanoušků, no. Ale tak celkovo mi príklad, že se to prostě nejako nerozoberá, aby jsme však vyčítali, jako že spíš víš, jak já to beru, já moc asi nerozlišuju už média a ty sociální sítě, protože za mě to je jedno a to tež, víš, jakože, že už se to hrozně tak splynulo, ale Sterling jako tu bídu dostává, no. Jako na sociálních sítích určitě. A Kane, kámo, nedostává ani na sociálních sítích, ale bídu, když to No právě, nikde, nikde. Ale to je tím, že kámo hraje za Tottenham, že Tottenham nikomu nevadí, reálně. A to vůbec si myslím špatně, mě je Tottenham jako sympatický klub. Ale reálně Tottenham jako nikomu nevadí. Už když to se nebude fanouškům Tottenhamu jakože tohle líbit. Ale kdyby hrál za Arsenal, tak tu bídu dostává větší. Že Arsenal jakože je ten klub, který prostě měl mnohem větší úspěchy a tak dále. A furt fanoušek United, no jakýkoliv fanoušek těch top klubů, 4, si bude radši dělat srandu z hráče Arsenalu než Tottenhamu. Víš, protože ten Arsenal furt je braný vážně, přestože Tottenham má větší úspěchy v posledních letech. Ne trofejový, ale prostě co se týče výsledků v Premier League dlouhodobě. Ale kámo, kdyby hrál v jakýmkoliv těch top klubů, tak je úplně v prdeli. Kane. Toho média ho sežerou. Ale to Tottenham neprodává. To je o tom, co prodává ty novinové plátky nebo čtenost na sociálních sítích. To není Tottenham. Tottenham jako se vší úctou nikoho moc nezajímá v porovnání s Chelsea, Liverpoolem, United City. Takže to je, já si Takže ty si myslíš, že to nie je národnosťou? Nemyslím si. Hele, upřímně, kdyby hrál Werner v Tottenhamu, je úplně v klidu. Úplně v klidu. Já som práve taký trochu aj názor, že aj tá národnosť robí dosť a možno aj skrz to, že kým niekedy sa ten Rooney napríklad fakt kritizoval po tých majstrovstvách sveta a tak Harry Kane už dosiahol nejaké úspechy, poviem to s tým Anglickom, úspechy trošku v úvodzovkách, pretože nevyhrali, ale boli aspoň ďaleko, tak už má podľa mňa takú trošku väčšiu ochranu ruku, že už sa na ňo pozerá trošičku možno inak. A nebylo to náhodou na Euro, takže on tam akože nehral dobře a nedal... Nie, tak mal tam snad 4 góly, myslím. Aha, ok, tak sorry, to si pletu, beru zpátky, promiň. Mal tam, myslím, že nejaké góly. Aj na majstrovstvách sveta bol vlastne najlepší strelec v tých posledných, myslím, že na delenej priečke, alebo asi najlepší, nie som si istý. A neviem, tak mi to príde fakt, že trošku... Že na to, aký je to hráč, na to, že za neho City dávalo 120 miliónov, na to, že stále aj napriek tej zlej polsezóne má nábeh na to, aby bol najlepším strelcom histórie Premier League, tak mi to príde ako, že ty vole, máme tu koniec decembra za chvíľu, možno, že posledný zápas dneska odohral Kane, polsezóny, borec má 2 góly, akože mi to príde také
No jednak mi to príde smutné, mi to ľúto, lebo ja mám Kane hrozne rád, ale na druhej strane mi to fakt príde tak, že akože fakt úplne nikto nič nerieši proste. Kane má dva, OK má dva. No, tak. Tottenham, kámo, jako za mě to fakt Tottenham, já jsem přesvědčený o tom, že je to Tottenham. To je to, kámo, kdyby přišel do toho City a dal dva góly do teďka, tak je všude, to je všude v těch médiích, to by ho roztrhali úplně. Kámo, a Angličan, nevrát. Ne Angličan, je to prostě City, City taky prodává prostě novinový titulky. Jako je to možné, no, že je to Tottenhamom. Já jsem na to fakt pozeral skrz to Anglicko a tak, že trošku taká imunitka. Na jeho osobu. Každopádne Borec už má dva, dorovnal Freda. Takže super. Chválime. A keď by nám prišla ponuka 120 za Freda. A keď by sme odmítli. Je si klíčovek. Nechtěli ste 60 za nej. Plus Jesusa. No inak mimochodom myslíš si, že OK na bude záujem v lete, alebo že on už je akože odpísaný? Ja mu furt věřím. Ale myslím, akože, čo týka prestupu, že je odpísaný. Mm-hmm. No, ja nemyslím si, že je odpísaný. Nie? No, my sme to řešili podľa mňa tak 2 týdny zpátky. Nebo ešte v pondelí, kdy snad neměl ani jeden gól. A ja som říkal, že ja furt věřím. Ja si myslím, že ho furt prostě neodejde. Ale ne kvůli tomu, že by o něj nebyl zájem, ale protože ho Levý prostě nepustí. Ale zájem podľa mňa o něj bude znova. Protože číslo 1 prostě bude Haaland, to je jasný. Číslo 2 bude už teďka podle mě ale Vlahovič, protože ten jede hrozný bomby. Strašné bomby. Ale číslo 3 v těch přestupech bude Kane. A, to může, a možno Lewandowski zaměša kartami. Možno. To je možný, no. Ale upřímně si to moc nemyslím, ale teoreticky by mohl, no. To je len špekulácia čisto vycucaná, ale zmluvu nepodpísal stále. Yes, zatím ne, no, ale tam ono právě on to říkal i Fabricio, že léto 22 by mělo být léto útočníků, že by mělo přijít hodně změn v útoku, což jako by tak dává to smysl. Dává to smysl, protože tam těch hráčů je hrozně moc, který by mohli změnit působiště, no. A týmu, který hledají útočníka, myslím, že Arsenal hledá útočníka, teoreticky pokud budou hrát na dva, tak United můžou v létě hledat útočníka, pokud odejde Cavani, Martial, Lingard, co jsme se bavili před podcastem. Tak tam prakticky zůstane do útoku jenom Rashford, Ronaldo, Greenwood. Mm-hmm. A takže oni teoreticky můžou hledat útočníka, protože Greenwood, Rashford můžou hrát na křídlech, že jo? Mm-hmm. A v útoku je pak už jenom jako Roncek. A City budou hledat útočníka. Barca. A tak otázka v jaké cenovej tejto relácii. Právě, ta si myslím, že se nezapojí do těch největších. Teoreticky pokud by teda odcházel Lewandowski, tak samozřejmě i Bayern. Juventus? Jo, Juventus, ale ten podle mě nepřivede žádný velký jméno, nemají prachy. No, zase něco můžu vysolit, no podle mě. No, uvidíme. Na jednoho hráča tam bude určitě. No a teoreticky PSG, teoreticky, no, tam může přijít útočník. Určitě bude, protože odejde Mbappé, že jo, takže určitě bude Paříž potřeba útočníka, tam je to jaký jistý. Hmm. Takže ten těch hráčů jako je hrozně moc, který budou jako k dispozici. A to ještě, to je, abych neodepisoval ani z toho Chelsea. Já vím, že no právě, to jsem chtěl právě povedat. Wernera, to jsem právě povedat. Známe všichni Abramoviče, kámo. A Lukaku, jako vím, že je teďka out, ale už ne, už se vrátil. No, ale uvidíme, jak bude hrát do konce sezóny, kámo. Ale jakože, jestli bude mít tak špatnou sezónu jako Werner minulý rok, myslím, gólově, tak, protože za mě Werner neměl zase tak špatnou sezónu. To bylo přeháněný těma, jako tak várkami, bude misami a právě, tím všetkým. Právě, no. Takže i Chelsea se teoreticky do toho může zapojit a najednou tam máš hrozně moc hráčů, že jo? A variant, kdo kam půjde a tak dále. A těch útočníků není zase tak moc. Kvalitních vo formě nie. No, právě, no. A teoreticky ještě stále jsme při tom, že aj Tottenham možno bude hrát za útočníka. To je vlastně ta otázka, že buď budu hrát silou mocou Kanea a dúfam, že se rozohrá. Uh-huh. Na druhou stranu bojovať, ja som to vlastne aj rozoberal už, na druhou stranu bojovať o štvrtý flek iba s jedným Sonym a s bezformy hrajúcim Kaneom, ich môže stať tú top 4. Takže podľa mňa Spurs sa musia zamýšľať nad tým, že koho do útoku, respektíve koho na druhé krídlo k Sonymu. A keď niekto príde, tak to musí byť gólový hráč. Pretože tam je jediná varianta. Buď posadíš Kanea, čo ho neposadí. Keď ho posadí, musí niekoho priviesť. Logicky útočníka, aj klasickú deviatku. Mm-hmm. Ale potom tam je možnosť priviesť gólového krídelníka
a hrať silou mocou Kanea v útoku, ktorý nedáva góly. Ale za mňa to proste... Myslíš, že bude? Jo, ja akože bych absolútne neváhal na tú variantu 100% vyššieho po gólovým křídlu. Ale máme tu, ako, no práve, že nejaký gólový hráč tam proste musí prísť. Jo. Pretože máme za chvíľku január, možno sa už žiadny zápas neodohrá kvôli covidu a Kane stále nemá formu. A ísť fakt do druhej polky sezóny s riskom, že bojujeme o top 4 s jedným Sonym, gólovým, a s bezformy hrajúcim Kaneom je za mňa veľký risk Conteho. Súhlasím. Tam proste musí niekto prísť. Ano, musí, ona, otázka je, jak bude hrát, jestli bude hrát 5-3-2, nebo 3-5-2, anebo jestli bude hrát 3-4-3. Víš, jestli tam bude útok, jestli bude útok Kane Sony a bude sa hrát na 2 a na 3 záložníky, anebo si bude hrát na 2 záložníky, 2 podhroty a jednoho útočníka. To, co hraje Chelsea. A to je jako otázka, víš, jestli se půjde tou cestou Chelsea, anebo se půjde cestou dvou klasických útočníků vlastně, jestli to bude cesta Chelsea nebo cesta Interu, když to řeknu takhle. Nám s Ľubom a Danom napadlo jedno meno, vlastně im napadlo to meno, já jsem taky skeptický, nevíme, aký je to typologický hráč, no, ako je na tom s pressingom a podobně, ale oni povedali, že Pedro González, ktorý hrá pravé krídlo lomka desiatku, je gólový. Akurát neviem, či je to Conteho hráč, že ako je na tom s tými vecami, ako je pressing a podobné veci. Ale oni toto povedali, lebo to je fakt taký, že desiatka lomka pravý krídelník, že splňa to obidve veci a je brutálne gólový. Otázka, Sporting je v Lige majstrov, predávať ho nemusí. Sice majú v Lige majstrov City, že asi pôjdu preč, ale také, celkom, ale také v celkom fajn meno. No. Akože gólová hodne desiatka... Otázka, ako typologicky sedí, no. Jo, jestli tam bude lítat tak Bruno, tak to bude v topu, no, pro něj. Tak to bude v topu, no, práve. No práve, no práve. Takže toľko to trhneme, ale poď toho, Saula. Jo. Saul se trápí, ale ta nenávist fanoušku je nespravedlivá. Tuchel ho zatím nasadil jen do 4 zápasů Premier League a jeho podprůměrný výkon při čtvrteční remíze 1-1 s Evertonem mu fanoušci Blues vyloženě vyčítali. Je prvním hráčem, který se v Premier League trápí? Ne. A nebude poslední. Své hráče chráníme a já je budu chránit vždycky. Včera hrál jako 6, 9 i křídlo. Je to vůči němu fair? Ne, to není. Dejte si to do souvislosti a budete mít úměrnější obrázek a reakci. Chápu, že jsou lidé po včerejšku zklamaní, ale takové reakce jsou důvodem, proč se na sociálních sítích neangažuji. To říkal asi Tuchel, že jo, tohle. To asi Tuchel, jasné, Tuchel. Yes. No, tak jako Saul se trápí a není to, že by se trápil letos, on prostě se trápí už jako delší dobu, podle mě nějaký minimálně 2 roky. Minulý rok určitě. No, a nevypadá to, že Chelsea by ho zrovna měla nastartovat, no, jako zpětně si říkám, jako zpětně vím, že po bitvě je každý generál a ta bitva ještě jako neskončila, ale... Nebylo to možná úplně nejrozumnější rozhodnutí jít z jeho strany do Chelsea, no. Víš, že prostě podle mě měli spíš do týmu, kde bude mít skoro zaručeno, aby hrál jako pravidelně základu, no. Otázka, že on, já si pamätám, že on vlastně prvý zápas, čo vlastně nastoupil, on myslím, že hned přišel a hned prvý zápas hrál v základě. Jo. A hral tam katastrofálně. No, vystřídalo v poločase, no. No právě, to byla totální úle, čo tam hrál. A ďalšia vec, máš tam Kovačiča, Kanteho, Žoržiňa. Kante 5. najlepší hráč na svete, Žoržiňo 3. Kovačič je z nich možno najlepší, ale on v prvej 30-ke nebol. Ale... Klasický. Ale akože chápeš, že akože je konkurencia určite veľká. No práve. Na druhú stranu to, čo predvádza, je fakt akože škandalózne. A ja sa bojím, že by sa zo Saula nestal taký hráč, čo proste už bude vždycky iba lepiť a lepiť priemerne. Také priemerné lepidlo. Pretože vidíme, on už aj v Chelsea hral ľavého wingbacka, vlastne aj v Atletiku hral ľavé krídlo, pravé krídlo, ľavého beka, ľavého wingbacka, pravého wingbacka, hral všade. Ale všade to bolo priemerné a ja sa už práve obávam toho, že, on, že už aj v dlhodobom horizonte bude Saul Niguez taký, ja neviem, na čo z Reálu, ale nie v obrane, ale v zálohe, všade, proste všade. Takže taký mám z toho pocit, že takto nejako sa bude vyvíjať kariéra Saula, no, že proste tá Chelsea ho nepodpíše, možno dostane ešte rok šancu v Atletiku a možno ani nie, a aj keď dostane, tak bude sa musieť uspokojiť s tým, že
hráš tam, kde ťa potrebujeme. Hmm. A přitom on byl jednu dobu jako obrovský talent, že jo? To měl být skokem jako největší tahoun, že jo? A Koke to, dalo by se říct, otázka, jestli Koke to naplnil, ale tak asi jo. Prostě sice zůstal v Atletiku, nikam se jako neposunul, ale... Ale stále byl jeden čas jakože velmi, velmi, velmi dobrý. No právě tak o tom mluvím, že jo? Že právě ten potenciál tam měli oba dva, no. K tomu, jako by se kariéra rozvíjala, keby odišli z Atletika. To je otázka. Možno by to byla tragédia. Je to možné. Vlastně no, Saul tak... odišel a je to tragédia, ale on ale išel zlej, zlej forme. No, on už byl hrozný v Atletiku, že jo? Ten rok prostě, takže to není tak, že by byl výborný, odešel někam a tam hrál hrozně, jo? Ale otázka, no. Koke asi možná nikdy už neodejde. Ten už tam asi no, konce kariéry. Mm-hmm. Asi, ano. No, ale Saul, no, zklamanie, no. Chelsea prostě Gallagher in, Saul preč, už je trených 40 miliónov. Je to tak? A furt je tam Loftus. Je tam Loftus. A ten už tiež upadol trošku do priemeru. Ten podľa mňa pôjde. A nebo zůstane jako prostě náhradník, člen širšího kádru, no. No, podľa toho, ako sa uspokojí. Mimochodom, keď sme pri Atletiku, tak ako si čítal, tak mi vyskočilo na Instagrame, že Trippier do Newcastle za 25 miliónov. Zdroj nebol nejaký seriózny, ale už o tom čítam akože dosť dlho. Takže na môj boj, keď nám Trippier, keď do Newcastle, tak sa to robí. Žiadny coufal na srdiečku. Takže na coufale nemej prachy, vole. to je ako... to aspoň kámo vidí, že jak je klíčový v Atletiku, tyva, ten borec. Že ho tady pouští do Newcastle, tyva, za 20 mega. V Atletiku evidentně bez něj nemůžou žít. Klíčový borec, jak Saul. Nahradí ho Saul na pravém beku příští rok. No, jako mě by to neprekvapilo popravdě, ale... Poďka. Zastavíme Newcastle. Bomby, tyva, Guardiola. Newcastle máme. Ty máš Pepka. A jo, sorry. Newcastle dostal zelenú, bude však pod drobnohľadom vedenia Premier League. Konkurenti Newcastle United sa obávali, že vstupom nového majiteľa príde k podpisu zmluv s priateľskými spoločnosťami, ktoré umožnia dodržanie finančného fair play, pričom však do klubu bude prúdiť nekontrolovateľný objem finančných prostriedkov. Po novom jednotlivé kluby z najvyššej súťaže nemôžu byť počas trojročného klzavého obdobia v strate vyššie ako 105 miliónov libier, čo je v prepočte približne 123 miliónov eur. Dlho odkladaná zmena majiteľov v anglickom futbalovom klube Newcastle United je dlhodobo terčom kritiky medzinárodných organizácií na ochranu ľudských práv, vrátane Amnesty International. Noví majiteľia kúpili klub za 305 miliónov libier a v súlade s očakávaniami prepustili trénera Steve'a Bruce'a, ktorého nahradil Eddie Howe. Takže budú pod drobnohľadom nejakých týchto... Neviem, či Premier League alebo koho, vieme, že ako sa to proste robí, že podpíšu tam zmluvy s ďalšími spoločnosťami, ktoré vlastní ten šejk, oni predajú nejaké marketingové tieto práva, ako myslím, urobilo City, že sa to riešilo, nie, že City predalo marketingové práva nejakej spoločnosti, ktorú tiež vlastnil niekto vlastne z toho klubu a tým pádom spĺňali tie finančné fair play a mohli nakupovať. Čiže tomu sa bude snažiť asi Premier League nejako zabrániť. Každopádne ja som aj tak čítal, že majú mať nejakých 240 miliónov a budú spĺňať stále fair play. Mm-hmm. Čo je celkom, by som povedal, raketa. A otázka, ako to budú zvládzať dlhodobo. Ja som tu už minule rozprával, že taký majiteľ Evertonu je tiež celkom bohatý týpek, ale proste nemôže. Nemôže, lebo nemá tie príjmy. Ale za mňa zase Newcastle tie príjmy podľa mňa nejako generovať bude, no. Že tam sa nejaké siete rozhodia a nejakí sponzori a podobne pribudnú. Jo, tam bude hlavne klíčový, aby... Co udržať. To je první vec a aby to vedl ako človek, ktorý bude mít smysl, nebo teda bude mít plán nejaký, ktorý bude mít smysl. Nemyslím trenéra teďka, a myslím niekoho, kto to povede po stránce jako na sportovního ředitele. Já, co jsem četl, tak Mark Overmars to odmítl, že ho kontaktovali, který to teďka dělá v Ajaxu. Mm-hmm. Ale jakože už jenom to, že ho kontaktovali a že o něj měli zájem, tak je za mě jako ukázka toho, že ví, co chtějí dělat, nebo minimálně to, no jako je, prostě tohle je za mě ukázka toho, že OK, tak ví, protože on tam dělá výbornou práci v Ajaxu.
Takže to za mě, to je za mě jako velmi, velmi dobrý. A to je potvrzená informace s tím Overmarsem? No. Ne, hele, asi ne. Hele, já nevím. Já mám 90% věcí, co čtu, tak je od Fabrice a Romana, nebo v podcastu od Fabrice a Romana. A to, co není, tak je v podcastu od Tifo Football. Já prakticky nic jiného nesleduju. Já sleduju jenom Tifo a Fabrice. Ale je, ale víš, občas, jak projíždím ten Instagram a lajkuju fotbalové věci, tak mě vyskočí, víš, když dojedeš svoje příspěvky, jak mi tam vyskočí i nějaký jiný. A je možný, že jsem to četl tam, to už nevím. Mm-hmm. To už jako nevím. No. A tak keď sa to o tom niekde písalo, tak už to musí byť serióznejší zdroj, pretože podľa mňa by taká bežná instagramová stránka nepísala o Newcastle a o Markovi Overmarsovi. No práve, to je také. Ja, také si myslím. Ako no. Mm-hmm. Takže... Každopádne len keď sa o tom rozpráva, tak je to dobré, že niekoho takého kontaktovalo. Určite, to je za mňa naprostý základ jako dlouhodobýho úspechu, aby měli takového človeka, ktorý tohle jako dokáže. No. Mm-hmm. Takže uvidíme, no, jako... Máme 12 dní do prestupáku. No, a já jsem zvědavý, co se stane, mají hrozně málo času, já si myslím, že a ten první přestupák asi nebude nejvíc dokonalej, no, ale budou muset nakoupit hráči, aby se zachránili, no. No, jedna věc jich je nakoupit, to by možná i šlo. Víme, že těch hráčů by mohlo být dost, 3-5 se chce vrátit do Anglicka už rok, možno práve ten Lingard, možno, ja som dneska čítal Anthony Martial na hosťovaní s možnou opciou, že by sa im pozdravoval. Nebo hostování s opcí, že pokud sa udrží, tak je tam trvalý přestup. Jo, tak je to nie, no, tak, no, tak určite, keď budú brať na hosťovanie, tak ten hráč tam nepôjde natrvalo. Hej, tam budú nejaké pre mňa opcie a podobné hosťovačky. Mm-hmm. Alebo nejaké možno krátke zmluvy, respektíve zmluva bude dodatok, že v prípade, keď zostúpime, tak môžem odísť. To by mohlo byť aj v prípade Trippiera, niečo také tam, to verím tomu. Ale jednak kúpiť tých hráčov, vravím, nemusel by to byť problém, pretože nájdeme veľa hráčov, ktorí sedia vo veľkokluboch, alebo ich dokážu preplatiť, neviem, z nejakého Lille. Teraz vidíme, že Jonathan, proste ikona, ktorý je v Lille, odchádza do Fiorentiny, je tam David, výborný útočník, Lille má finančné problémy, dajú sa nakúpiť hráči, podľa mňa aj teraz v januári, ale ten Hau to musí dať nejako dokopy. Je to tak? Však my hráme len trápneho manažéra a keď tam kúpiš 6 hráčov, tak vieš, aký je to problém v úvode sezóny. Ale on, keď ich kúpi 6 hráčov do základu v reálnom futbale, hociakých borcov, ktorí hrali Premier League, nehrali Premier League, jedni dlho nehrali futbal, druhý hrali v nejakom inom systéme. To nebude len tak jednoduché. To nebude, no. Tak ja neviem, že čo je vlastne ten správny pomer, že koľko tých hráčov kúpiť. Akože kúpiť čo najviac, alebo to risknúť, kúpiť iba 3-4 hráčov. Neviem, no, obrana je katastrofálna, útok goly nedáva. Ja nezávidím tomu Hauovi, akože čo má robiť. Ale ja taky ne, no, ale ja asi tady bych šel do nákupu asi třeba jakože 5 klidně hráčů. Fakt? A riskuji jako, to? Jako tak normálně za normálních okolností bych to neudělal. V létě bych to určitě, jako v létě bych to prostě nedělal třeba před sezonou, ale spíš... V létě bych som to dělal, kámo. No, ale podle mě jsou jako, že spíš teďka už v kritické situaci, že oni si nemůžou dovolit sestoupit. No to nemůžu. Takže tam budou nějaký panic buy, víš co? Určitě. No budu. A... Já upřímně si myslím, že když tohle neplatí v tom úplně nejvyšším fotbale, jo, dejme tomu, že bojuješ o titul, tak to není o tom, že ta individualita ti to vyhraje, ale individualita ti to dokáže zachránit. A pokud tam budou mít borce, který dá za půl roku 15 gólů, tak se prostě zachrání. Tak takého hráče pro mě nenajdu, pro mě 10 by bylo dobrých. No, jako určitě by bylo dobrých i 10. A vem si, že jaký čísla kámo měl Lingard v tom Vezemu za půl roku, že jo? No, těch 10 má asi, ne? No, ale k tomu dalších třeba 7 asistencí, že jo? No, věc jakýho. Že víš, takový dlouho jednoho hráče a dostaneš tam druhýho, podle mě jako s Tondy Martiala si děláme prdel, jo? Ale my si děláme prdel, protože se bavíme o klubu, který má ambice minimálně na top 4, ideálně jako v nějakém horizontu na titul, že jo? Ale pokud se bavíme o sestup, tak Tonda Martial byl brutální hráč pro Newcastle. Jako. Tak to jako nie je o čom, preboha. To akože srandu si robiť môžeme, ale ta kvalita Martiala, akože strčil bych tam do vačku všetkých. No práve, a vím si, že tam máš prostě třeba Lingarda s Martialem, tak to už
tu ofenzivu ti posune daleko. Ten Trippier na pravém beku, taky ti to brutálně ten tým posuneš. Teďka tam hraje Mankilo. Jakože takže dotáhneš tam ještě někoho do středu zálohy a ono jako jde to určitě. Já si myslím, že právě také nakoupí pár těch hráčů a nakonec se zachrání. Já bych ještě dodal tomu Lingardovi, že ono, jak si povedal, že ty čísla mal, to akože, prostě to jsou fakty. Na druhou stranu on išiel do fungujúceho klubu, ktorý nebojoval už o záchranu. To je tiež dosť podstatné, že prostě pre mňa bude extrémne ťažké, aby prišiel nejaký hráč do toho Newcastle a dal tých 10, ako dal Lingard. Pretože Lingard prišiel do týmu, ktorý bol v tom čase možno na 5. mieste. Reálne ešte United posilnili konkurenciu a Lingard tam pálil bomby. Hej, ale ten tým fungoval, ten tým mal dobrú formu, bol v takom laufe, všetko okolo neho fungovalo. Príde do Newcastle, ale to musí byť mega individualita, aby si dal 10 gólov. No to je ono. To keď tam fakt proste, ja neviem, keby tam prišiel podľa mňa teraz Lingard, tak keby dal, možno ani tých 5 by nedal. Ja si myslím, kámo, že jo. Vážne? Tak ako, keď prestúpi, tak sa stavíme. Tak jo, klidne. Dobre. Já doufám, že nepřestoupí. Guardiola přirovnal odcházejícího Agüera k Maradonovi. 33-letý Agüero, který v létě přestoupil z Manchester City do Barcelony, ukončil ve středu kariéru kvůli srdečním potížím. Maradona dobil Itálii, Messi to dokázal ve Španělsku a Agüero se v Anglii. Jeho čísla mluví sama za sebe, prohlásil Guardiola. Rodák z Buenos Aires vstřelil během své 18-leté kariéry přes 400 gólů, z toho 260 v Manchester City. Zde se stal za 10 let nejlepším střelcem klubové historie a vyhrál 5 mistrovských titulů. Vedle anglického celku a Barcelony působil také v Atletico Madrid nebo Independiente. Guardiola Classic. Nejlepší tým, proti kterému jsem hrál, byl Leeds. Jakože kámo, Agüero je výborný, jo? O tom žádná. Agüero je určitě legenda City. Legenda Premier League a jeden z nejlepších hráčů, útočníků, který kdy hráli v Premier League. Ale přirovnávat ho k Messimu nebo Maradonovi je úplný skandál. On přirovnal, je tam někde Messi vzpomenutý? Aha, ježišmarja. To je, okay. Kámo, to je jako fakt skandál. Když ten borec se v životě neprosadil v repre. Tam nikdy nebyl důležitý v té repre. Tam často, tam ani často nehrál v základu vůbec, že jo. Se prostě točil s Higuainem, s Dybalou a s podobnýma, že jo. A ja by som tak len povedal, že kým Messiho považujeme, poviem to, 99% futbalovej aktuálnej verejnosti považuje Messiho za minimálne top 2 futbalistu celej futbalovej histórie. A Maradonu by som povedal, že 99% alebo 100% dá to top 5, tak Agüera tam proste nedáš. Agüera podľa mňa nedá ani 1% lidí do top 5. Ani top 20. No, ani top 20. Ani náhodou. Jakože. Ani o tom nebudou uvažovat. Ani ten Agüero nenapadne. A to nehovorím ako nejakú akože kritiku, niečo. Proste. Agüero bol fantastický. Som už vždycky City brutálne závidel toho Agüera. Souhlasím, ja také. No. Ale no proste nedáš do tej 20. A on dobil akože Anglicko. Bol tam úspešný, ale nemôžeš to takto povedať, že Maradona dobil Itáliu, Messi Španielsko a Agüero dobil Anglicko. To je úplná volovina. Strašná. Úplne mimo. Maradona to dobil, síce možno nie štatistikami, ale celkovo tým impactom. Vyhral tam titul s Neapolom, ktorý sa bojoval o záchranu ešte dva roky predtým. Messi je Messi, ale Agüero proste neurobil tam takú mániu, taký ošial, nemá také čísla, ako mal Messi, proste to sa nedá porovnávať. A on bol výborný, když hral tak dále, ale často zranené a všechno tohle, akože i top hráč jednoznačne o tom to nemôže nikto spochybniť, ale v žiadnym prípade ako srovnání s Messim nebo s Maradona je úplnej úlet. Takže by si srovnával Lindelofa s Vidičem. V tejto vete, hej, a ktorá je napísaná, keby tam bol povedané, že ako Cantona dobil Anglicko v Manchester United, tak v súvislosti v tejto vete, ako je to napísané, by som povedal OK. Nemyslím kvalitatívne číselne, ale proste on to doslova proste ovládol. To proste za 5 rokov urobil tam proste ošial, mánia, najlepší hráč, 4 tituly, kopanec fanúšikovi, to tiež mu nejako celkovo tú osobu, charizmu, ten gól, je to všetko, to proste on ovládol, Cantona ovládol za 5 rokov Anglicko. Hej, možno nie číselne, ale proste ovládol ho doslova.
Aguero to podľa mňa, že nie. Že keby bol Cantona v tejto veci, akože v vete prirovnaný, že on dobil Anglicko, poviem si, OK, s tým nemám problém. Hej, v tomto štýle, ako to povedal. Ale Aguero v tejto spoločnosti nemá čo robiť, no. Určite ne, no. Ale tak Guardiola je klasik. Takže asi tak, no. Snáď som to povedal dobre s tým Cantonom, že ma teraz nikto nebude porovnávať čísla Cantonu s Aguerom, hej, ale chápeš, ako som to myslel, no. Ne, ja si proste zaujatý fanúšek United, ale poď na další tému. Dobre, no, tak som, no. Inter oficiálne ukončil zmluvu s Eriksenem, a to je tvoje? Či moje? Aha. Tvoje. Máš dva témy dve témy po sebe. Si bol, aký bojovný sem. Sisoko. Inter potvrzuje dohodu o ukončení smlouvy s Christianem Eriksenem. Klub i celá rodina Nerazzurri přeje Eriksenovi do budoucna vše nejlepší, uvedl Inter na svém webu. Přestože Inter a Christian se rozcházejí, pouto, které vzniklo, nebude nikdy přerváno. Dobré časy, góly, vítězství i oslavují skudeta s fanoušky před San Sirem. To vše zůstane navždy součástí černomodré historie, stojí v prohlášení. Eriksen hrál za Inter... Inter hrál za Inter od ledna 2020, kdy přišel za 20 milionů euro z Tottenhamu, za klub odehrál 60 utkání a střelil 6 gólů. Čemu se směješ? Jak jsem povedal toho Sisoka, tak mi potom napadlo, že kdyby jsem to čítal, tak povím, že Eriksen bývalý spoluhráč Sisoka. Nevím, proč mi to napadlo, protože mi to strašně vtipné. A potom mi napadlo, že povím, že Eriksen by mohl i zhrať ku Kierovi do AC-čka, len potom mi došlo, že vlastně to je ta istá liga, takže vlastně nemůže i zhrať ku Kierovi. Tak to mi přišlo zase také vtipné. Kámo, Kikierov na Cčko, to je hodně legendární, ty vole. No, tak potom mi to vlastně přišlo vtipně, najprv s tím Sisokom, jako jsem tě ním nazval, potom Eriksen bývalý spoluhráč a potom ten Kier mi napadl hněď, tak já jsem se začal rehotat. Hnusný humor prostě. Ne, škoda, že Kier hraje v Itálii, no. No, to je hrozný, to jsou hrozné vtipy, no. Yes. A každopádně na Eriksena jako já mu hrozně jako přeju, jako aby se to nedělal jenom prdel. Tak já mu jakože reálně přeju a já bych hrozně chtěl, aby se vrátil zpátky do Ajaxu. Bylo by to taký pohádkový, hezký. A doufám, že se mu bude podařit. Má tam brutálnu konkurenci jinak. Má tam Bergovisa na desiatke. Nevím, no. To bude také už... Keď pojede do Ajaxu, také už bude iba ukončení kariéry, povím to. No uvidíme, jakože tak... Ale do Newcastle? Ne, to už nebude, kámo, to bude Ajax iba. To je za mě velký risk, no. Na druhou stranu Blind hraje s tím stejným, taky s tím defibrilátorom. Yes. Tak Blind s tím doma hraje, že jo? Už docela dlouho. No nevíme, jakou tam má poruchu, či to mají rovnaké, alebo no, nevím, no, jasný, nevím, co tam mají zase. No. To je taky otázka, no, každopádně... Ale jo, Blin s tím hraje a hra výborně, jako na tu úroveň Ajaxu hra výborně, hej. No jasně, a vem si, že třeba, vím, že měl jiný zranění, ale třeba Raúl Jiménez, tak jak měl to zranění hlavy, tak on potom nemohl pořádně ani chodit, nic, že jo, a že neměl rovnováhu, no a teďka zpátky hraje Premier League, že jo. A drtí celkom. Drtí, takže jako je, podle mě se furt může vrátit zpátky na tu nejvyšší úroveň, já mu furt jako věřím. Pokud to chce, já osobně asi v jeho pozici už bych nehrál dál, ale on evidentně chce furt a já mu jenom přeju. A jako já bych ho mega rád viděl v Premier League, jako v tom Newcastle bych ho tam mega rád viděl, jenom si bojím, aby to prostě nebylo moc. No. Já nevím, jak je na tom prostě zdravotně, no. To je nejhorší. A fyzicky hlavně teraz, kdo ví, kolko vlastně netrénoval. To je těž dost otázné. A ještě mi tak napadla další věc, že je asi škoda, že nemůže hrát v Taliansku. Pretože tam vidíme excelovať často starších hráčov v strede zálohy. Nie je to také behavé ako v Anglicku, kde väčšina tímov už proste je založená na tom, že sa behá, maká, presuje. A to Taliansko mi stále príde také, nechcem povedať, že to je zlý futbal alebo niečo, ale že vidíme tam tých starších hráčov proste excelovať. Zvlášť taký typologický Eriksen by sa podľa mňa v pohode v Taliansku mohol časom kľudne preorientovať na takú šestku. Diktovať to, vieš, vychodiť si to, vykryť priestory a podobne. A proste si to len ťukať, ako poviem to, ako Pirlo kedysi, hej, trošku s nadsádzkou, ale chápeš ma. A to už sa tak trošku dialo, že on hral šesku v Interu.
No, částečne, no. Takže práve toto mi príde taká veľká škoda, že to Taliansko by podľa mňa na záver kariéry Eriksonovi mohlo svedčiť najviac a paradoxne tam nemôže hrávať, pretože príde do Anglicku a vidíme, že Jorginho sa rok s tým bil, hej, kým ho nejako sa docenil a to hral celkom dobre a aj tak bol kritizovaný. A teraz príde Eriksen, ty vole, po pol roku, čo nehrá futbal, alebo tri štvrte, alebo koľko to bude a teraz... Ešte ani tú šestku poriadne v kariére nehral, poriadne, hej, že nie je to jeho prirodzený post, tak to môže byť celkom prúser tej kariére. No vravím, to Taliansko by mu sedelo podľa mňa dokonale. Jako jo, no a on Eriksen hlavne byl často i fakt jako, že v Tottenhamu patřil mezi ty běhavější hráče, že on tam byl i ten letec docela, že on lítal. No práve. Otázka, jak moc bude lítat teďka, no. Podľa mňa už lítať nebude, no. No, uvidíme, no. A jednak už je aj starší proste, no. Jo, ale každopádně mu přeju, doufám, že se uchytí a že ještě několik let bude hrát, no. A na konci prostě s Kierom si dají. Poslednou sezónu. No, pojď dá radši. Ale poč, tak a prečo by si nemohli dať, tak neviem, tak sú dvaja Dáni, tak niekde v dánskej lige v nejakom týme, prečo nie? No, klidně, jo, to je jedno úplně, ty vole, co budou dělat v Dánsku, ty vole. Liečica. Ty jsi kokot. Len pre tých, ktorí nás počúvajú fakt prvýkrát, nič proti Eriksenovi, proti Kierovi, my to len vlastne vravíme kvôli tomu, že Kier bol v nominácii na Zlatú loptu práve preto, že sa tam vlastne postavil a akože v úvodovkách zachránil toho Eriksena. Hej. Ale nikdy ne... Vôbec ho nezachránil, kurva, zachránil ho ty doktori, ne Kier, ty vole. No, ale chápeš ma, ako... Jo, udiať mediální postava zase klasicky. No jasné, ale akože preto si z toho robíme... Zachránce sveta, ty vole. Preto si z toho robíme srandu. Nič proti Kierovi, on je výborný futbalista, Eriksen výborný futbalista, ale vždy, keď nejaká zmienka proste AC-čko Eriksen, tak to už Kier nám ide automaticky. Yes, Kier je doktor náš, to je ako o tom žádná. S Eriksena si srandu nedeláme, z Kiera, jo. Nebo aspoň já teda. Já tiež. Ale s Eriksena ne, Eriksen je frajer. Eriksen je frajer. Ronaldo koupil svoj materinský klub. A... Bývalý brazilský... No, čo? Ne, dobrý, sorry. Já jsem myslel, že si přeskočil jednu, pojď. Ne. Bývalý brazilský futbalový reprezentant Ronaldo koupil klub, alebo koupí klub Cruzeiro, ktorom pred 28 rokmi debutoval na profesionálnej úrovni. Investíciou 60 miliónov eur sa stane jeho väčšinovým vlastníkom, pričom majoritný podiel mu od roku 2018 patrí aj v španielskom Valladolide. Klub z Belo Horizonte sa trápi a už dve sezóny pôsobí v brazilskej sérii B. Som veľmi šťastný, že som uzavrel túto dohodu. Som Cruzeiru dlžníkom, vrátim ho tam, kam patrí. Povedal Ronaldo, ten brazilský originálny, jeden jediný, žiadny iný Ronaldo na tomto svete nie je. Ty dneska ješ bomby, ty vole. To sú fakty proste, tak Ronaldo je iba jeden originálny. Yes. El Fenomeno, takzvaný. Žiadna no. CR7-čka fejkový. Ježiši Kriste. Ja, tak dneska vidí sa žerou tebe, ty vole. Už bol proste Maradona a Aguero, fanúšikovia City. Teraz je Ronaldo. A ešte Kiera Eriksen, no. No to jo, ty vole. A tam išlo o život a ja si z toho robím prdel. Ja sa dneska distancujú od toho. Ešte Sissoko, tiež fanúšikovia Tottenhamu. No, a Watfordu. Tak... Watfordu. No, asi nič tomu, no, čo povedať, tak Ronaldo. Ne, ale ako cením Ronalda, ako upřímne. Víš, že ty vole, že si takhle jede, že si vole koupí dva kluby, ty vole, ceníme go varo, kámo. Který jiný fotbalista to má? Tady vole, Scholes, Gary Neville, vole, půlka Manchesteru, vole, se skládají na tým z šestý ligy, vole, on si tady kupuje kluby Ronaldo sám, vole, jen tak. Tak Beckham si ho sám vytvoril, hej, kluk z Manchesteru. Ale jo, ale tak ty vole, Beckham to udělal v Americe, vole, tam to je zase, ty vole, ten jejich Hollywood, ty vole. Takže to je něco jiného, ale mě se fakt líbí Ronaldo, já ho cením jak svině, kámo. Vím si, že prostě má ten Valladolid, teďka ještě tady to Cruzeiro, jako za mě top, jako nevím, tak co tam dělá. Klub je už, třetí klub je už iba Real Madrid. No, kámo, kdy koupil Ronaldo Real Madrid, tak to bych boustý, jo. Vinicius kapitán. Rodrigo asistent, jo.
asistent, ty vole Ačko, by mal jak na hokeji, víš. To bych jinak, kámo, ale chtěl, kdyby no mé dva hráči z týmu by chtěl, aby měli Ačko. Na dresu. Ale prestaň, to by jak vyzeralo. Mně se to líbilo. Nebo by měli jinou pásku. Ne, to Ačko, kámo, by to mohli mít. Ty už jak ten Van Basten, keď vymýšlel vlastné pravidla futbalu, že nechcel offside. Ale ne, já bych všechno nechal, jenom bych chtěl dát to... Ačko. Ačko. Aspoň ale jeden by to měl. Ale prečo? Kapitána. Aby mohli dva mluvit s rozhodčím. My tam se mluví všechny, že to je jedno. A ne, mi se to líbí jenom na hokej, prostě. Mi se to líbí, kámo. To mě úplně vždycky říká, kurva, vždycky na tom hokeji pičo, tam má to Ačko, jak vím, který další dva tomu šéfujou, ne? Aha. A na fotbale prostě tam má jenom tu pásku, ten jeden. Takže tak. Rozmýšlím, že to by to bylo v Barceloně, to Ačko. Ty vole, Pique, ale on mluví iba na Twitteri. by měl svoje to, on by tam měl místo Ačka, by tam měl P. Buď P nebo S, buď písař nebo spisovatel. Aha, že po česky, já je chápem. Yes. Nemal by tam T, že Twitter. Ne. Nie. No, po tu sedmičku. Yes, to je oblíbená téma, je výborná, ty vole. Atletico Madrid projevilo zájem o výměnu Antonyho Marciala. Marcial v nové sezóně dostává herní šance jen dosti zřídka, přičemž na kontě má zatím pouhých 10 odehraných zápasů s jedním vstřeleným gólem. Není teda překvapením, že Marcial začíná čím dál výrazněji přemýšlet o lednovém odchodu z klubu, což nedávno připustil i jeho agent. Nekomunikuji s agenty prostřednictvím tisku a médií. Hráč o tom se mnou ani nikým jiným z klubu nemluvil. Odpověděl na dotaz o budoucnosti Marciala nový dočasný manažer Ralf Rangnick. To jsem mi zase poslal nějakou pičovinu. Očekává se, že o Marciálově budoucnosti by se mohlo rozhodnout už během lednového přestupového termínu. Mezi zájemci by podle Eurosportu měl být i Atletico Madrid, přemýšlící o hráčové výměně. Už v létě se spekulovalo o zájmu United za Trippiera, který je v současné době mimo hru. Vůbec máme Dalota, nechci žádného Trippiera. Co nechají? Marciala prodat, ty vole. Ven. Newcastle, Atletico, kde... Kámo, ale ta představa, Marcial, jak tam lítá. Jak tam trhá ten trávník v Atletiku pod Simeonem. Jak se tam vrací do vlastního vápna, pak sprintuje přes celý hřiště a pak dává sklus, kterým to vypíchne. A pak zvedne a burcuje tam úplně, vidíš, jak je úplně namotivovaný a burcuje fanoušky a celý Atletico povstane. To je to, co chci vidět. Já bych to děsil vidět, já jsem velký fanoušek tohto přestupu. Kámo, Marcial do Atletika je můj vysněný přestup na leden 2022. Kámo, klidně, je zdarma, jim ho dajme, len to chcem vidět. Hele, všude jinde bych ho prodal do Atletika, bych ho pustil zadarmo. Len kvůli to, kámo, byl bych největším fanoušikom Atletika Madrid asi. No, kámo, já bych začal koukat na ty zápasy. Já bych si to prodal, kdybych viděl Marciala v sestavě, jak to automaticky pustím. Protože jako vidět ho tam, jak on tam jezdí, tak to by bylo, kámo, za všechny prachy. Kámo, všetko. To je jako, víš, by se hrál derby United Liverpool a já ne, jdu koukat na Atlety, tam je Marcial. Závodník. Závodník, ty vás úplně, co jsi mi poslal. Tematická fotka, co týká Atletika Madrid. A proč mi napsal 47 tam? Aha, omylom. To jsem si len poslal, že tedy si nadával, že by som to vypipol. Aha. Jo. Je tak dobrý, jenomže Joao Felix dal v roce 2021 3 ligový góly. A je tam taký pes. Nevím, co tam dělá ten pes, ale to je mega dobrý 3 góly. Kámo, kolik by stály, jakože ty góly, to vychází nějak 40 milionů na jeden gól. Wow, 120 deleno 3. Těžká matematika. A celkovo, koľko dal gólov? Poďme sa pozrieť na to. Jo, poďme sa podívať, hej, to je zajímavý. Ideme predatávať. Cože? Koľko stál jeden gól Felixa? Yes. A to ešte nesmím zapomenúť na ten plat, ktorý bude určite veľký, pretože stál 120 mega, určite nebude brát prachy jak Trippier průměr. To zistíme tiež, koľko má. Felix salary. Trippier průměr. Co dávaš do toho Trippiera, to sa mi nepáči.
Já jako kámo mám rád, to ty době, když jsem ho začal hypovat, tak už ho nemám rád. Já jsem ho nehypoval, on si pro mě hype nezaslouží. Prostě on je dobrý. 8 miliónov som našiel plat. Takže to je plus 16, to je 20 miliónov do plusu. Dajme tomu, je tam 2,5 roka, tak 20 miliónov, dajme tomu. OK, takže 140 mega. 140 mega a dal 20 gólov. Takže to je 7 miliónov na gól. To je dobrý. To je dobrý. Yes. Každý gól 7 míčů. To nie je ani plat Viliena, Arsenal ročný. Ne, asi. To je v pohode za mňa 7 miliónov. To je tak 150 tisíc týždenne. Not bad. Not bad. Not bad. Vôbec. Skúšenie, ten ví, jak si vydelať. Dobrý biznis, dobrý biznis. Yes, Felix je král. No a toho Marciala meníme jednoznačne. Za hocikoho, je to úplne jedno. Nekáme by chtiel vidieť útok Marcial Felix. Ty kokos. To je bol výborný. Víš, Griezmana nepodepsat, máme Marciala, nepotřebujeme mít tam každého Francouze. Mm-hmm. A Suárez už je starý, takže by ho mohli poslat někam jinam, co samozřejmě jako je nadsázka, ale v Barce, že ho poslal jako starýho. Že jo? Mm-hmm. Takže prostě vsadí na mládí. Marcial Felix a Atletico přejde na nový druh fotbalu. Přestanou běhat a budou tam dělat jenom přešlapovačky. Ale bylo by prdel, kámo, když se tomu Marcialovi tomu Atletico reálně darilo. No, kam víš, co byl největší prdel, kdyby kvůli Marcialovi úplně změnil celý styl Simeone? Ne, to sa nestane. No ja vím, že ne, neviem, by to bola prdel. A tak zase Marcial vyhral Golden Boy, tak možno by sa mu konečne niekomu prispôsobil, vieš? Ne, asi. Tam bude, konečne čakal na veľkého futbalistu a prišiel Marcial. No kámo, a teďka? Asi ešte predstav, kde by náhodou Barca pustila Pedriho. By tam nie dva Golden Boye hned. Teraz si to posral ty. Asi si to posral ty. To by bola jízda, ty vole. Pedri, ten by dal tak 18 asistencí. By navázal na letošní sezónu v Barce. Teraz si to kazíš ty stále. Ne, Pedro je velký golden boy. Tak. Chceš pozdravit Musialu s Bellinghamom? Ne, to proč? Proč bychom je zmiňovali takhle? Pedro je golden boy, proč bychom tady zmiňovali nějakého Musialu, který to drtí v Bayernu? Proč? Na co? Nezaslouží si to. Máš špatný marketing. Jo, tak? Měl by se nad sebou zamyslet. Hele, tohle vždycky říká Novotný. Keby bol Musiala Angličan, tak už je prehypovaný. Tak je Němec. Ne, si to posral. Si to posral sám podle mě. Ale ne, kámo, víš, to dobře to říká ten Ondra Novotný, to říká dobře. On to vždycky říká těm zápasníkům, víš, ale nejde o to jenom, aby si je zmlátil. Musíš udělat dobrý marketing. A tohle, kámo, říkají i fotbalistům. Víš, že asi málo. A no málo, tak třeba Pedri, jako ten je podle mě v tom vyučený. Jakože víš, že nejdůležitý, jak moc dobře hraješ, ale musí, jak dobře to prodáš těm médiím. Kámo, 70 zápasů za rok. Pro mě to prodává skoro Barcelona jako Pedri. To je taky možný, no. Tak Barca má jako největší talenty na světě, to je jasný. Tak má. Yes. No myslím vážně. Ty čo, do dvou let Liga mistrů zpátky. Titul? No jasný. Vyřadí Juventus ve finále. Joke na Juventus beriem, ale ta Barcelona nie je vtipná. Ne? Mm-mm. Tak ne. A tak majú veľa talentovaných hráčov. Jo, to jo. Jako maj? Gavi je výborný. Jo? No práve, tak teraz už serio. Gavi je výborný. Pedri. Jo, jako neříkám, že ne. Ale víš, jak to je, že tam někdo zahraje třikrát jak Araujo. To sú fakty. No. To je za mňa fakt proste. Inak mimochodom, v poslednom zápase vypískali Frankieho de Jonga fanúšikovia. Pytle, proč? Tak ja hrá slabo asi, no. Čakali viacej, no. Uh-huh. Tiež keď si vezme, zaplatili 80 miliónov. A mal tam také 3 mesiace, že bol fakt vynikajúci, ale no asi... Neviem, asi proste čakali, že proste príde Frankie za 80, že to bude nejako trhať, no. Vieš, ale tak... Lebo nemôžeme povedať, že by to trhal. Ako nie je zlý, ale nie je podľa mňa až taký rozdielový. Tak ako zase na druhú stranu, už tam má Pedro, tak on nemusí byť tak rozdielový, že jo? Si kretem. To potáha on. Ale ako chápeš? No, nechápu, no.
s tým Pedrim, kámo, teba neznášajú. Ale budú neznášať. Yes. Ale ne, tak třeba to. Třeba příští rok bude dobrý. Tak keď uvažujem, tak mohli by sme robiť podcast s Sakom a Honzom. Klidne, môžem. Jo, to by bola prdel, no. A sa zeptáme Saka. Ty za kolik by si tak prodal Pedriho? Bych ho nevyměnil, kámo, ani za toho, za Bruna s Kevinem, ten největší talent. Tak Sako bude oslavovat titul, ne? Yes. A Pedri tomu dáme, nejkreativnější hráč celé ligy. Tomu dáme pocítit, no. Jo, tak Real je slabý. Real je slabý, nikoho tam nemajú. tak to povedal, no. Budem citovať. Yes, chválem. Nevadí, my sme typovali, že vyhrá Atletico a tiež ho nevyhrá. Asi jo, no ja už si nepamatujú, koho som typoval. No. To je vlastne všetko. Marciala sme prebrali teda. Yes. Ty s tým Pedrim boj. Ach, Ježiš, no poďme. Je, kamo, výborný. Čak je výborný. ty si kretný. Čak je dobrý, prestaň. Yes. Neřek, že ne. Sarkazmy. UEFA sa rázne postavila proti dvojročnému cyklu MS. Príjmy národných futbalových zväzov v Európe by mohli klesnúť 2,5 až 3 miliardy eur v štvorročnom cykle v prípade, že by Medzinárodná futbalová federácia presadila organizovanie majstrovstiev sveta každé 2 roky. Štúdia projektuje hlboko negatívny dopad na európske národné týmy, ak by sa plán FIFA realizoval. Uvádza sa vo vyhlásení UEFA, ale uviedla, že navrhovaný kalendár nezodpovedá technickým potrebám národných tímov a výrazne oslabuje futbal na mládežníckej úrovni a zatieni aj ženský kalendár. No tak hlavne, že sa hrá Liga národov. To proste jasné, že toto vlastne zodpovedá potrebám národných tímov, hrať Ligu národov. Jo, to je klíčový. Ale som rád, tak teďka sa do Ligy národov pripojí z Jižní Ameriky týmy. To som rád. To fakt? Aha. Mieli by sa tam pripojiť. Ja som to niekde četl. A neviem zase, jestli to je ofiko. To som nevidel, kámo, nikdy. Niekde som to četl, že by sa tam mieli pripojiť ty týmy. Což by bola bomba, ja bych byl rád. Aby si tam furt neklepali jen tu jejich kopu, která se nikoho nezajímá. Ty vole, neviem si to predstaviť, že nejaká Argentína zostupí, alebo Brazília to zastupí do tej B divízie a bude lietať, ty kokso, ja neviem, niekde do Ruska. Proč ne? Neviem, to by to príde strašne náročné. Alebo taký Slováci, kámo. Ale v Evropě, tak oni se nemusí, na ten sraz nemusíš letět do Brazílie, že jo? Oni ten sraz můžou udělat v Rusku rovnou. No hej, ale tí Slováci, ja neviem, celý slovenský výbor, keď ma letí kámo do Brazílie. Do Peru, do Chile. Tak tam asi zase nebudou, ako Peru, tam neviem, čo tam bude. Ale ja bych chodil pro, pretože kámo... Tak jedno, keď bude Argentína v tomto. No a ja bych bol práve rád, pretože ja bych chtiel vidieť tu Argentínu, Brazílii v konfrontaci prostě s těma evropskýma zeměma, že jo. To máš jenom na mistrovství světa a tam, jakože víš, to je jednou prostě za dlouhou dobu, no. Ako za mě by to bylo OK, ale nech se to hrá v Evropě. Když je to Evropská liga národů, tak nech se hrá v Evropě. Ale ona to není Evropská liga národů, to je jenom Liga národů. Ale jsou tam jenom evropské týmy zatím. No jo, ale no, tak zatím jo, a tak teď nebudou, že jo. A robí to UEFA. To je jedno. Prostě ne, ať se to hraje kde chtějí, ale ať tam klidně, ať se hraje tak no, doma venku, tak prostě klidně se lítá do té Brazílie, já jsem s tím jako v klidu. A za mě to asi v klidu. Za mě by to mohli zrušit, ale tak pohodě. No jako tak za mě, jako kdyby to zrušil, tak je to úplně nejlepší, že jo. My máme teda skupinu C, tyto Slováci nie sú, akože hráme tu tretiu, najhoršiu túto, alebo tretiu najlepšiu zo štyroch tú skupinu. No. A máme tam ty vole, teraz nechcem teraz splietať, ale máme tam tri týmy bývalého sovietského zväzu. Myslím, že tam máme Azerbajdžan, Bielorusko, ty vole, akých Gruzíncov, alebo niečo také. No. A s takými týmami my máme odohrať 6 zápasov? 6 sa hraje? Asi 6. No, ja vôbec neviem, ja to kam vôbec nesledujem. No, ja to tiež nesledujem, ale proste ide o to, že s takými týmami máš odohrať 6 zápasov? Co tím chceš? Kámo, tak
Tak Slováci si dokážu vybaviť tu zápasy, neviem, s Poliakmi, Nemcami, Rakúšanmi, s hocikým a miesto toho my budeme chodiť, ty vole, do Gruzínska dať futbal, do Azerbajdžánu. No čo, akože, čo to bude? To bude tréning. Ako nič, proti, že tie týmy vedia hrať, ale tak chceš vidieť to európske mužstvo, ktoré je tak na pokraji MS a majstrovstie Európy, ja neviem, tak hrať proti nejakým zaujímavejším súperom a nie ty kokso, hrať tam 6 zápasov s Bielorusmi. Alebo v Azerbajdžáne, kokos. Akože nič proti Azerbajdžánu, sú v tej istej kategórii ako my, ale porovnávať národné mužstvo Azerbajdžánu so Slovenskom, no akože, sorry. No, tak jako dostali jsi tam kvůli svým výkonům, víš, takže prostě beru to tak, že jako je to spravedlivý, prostě nemáš výsledky, tak se stupuješ dolů. No, nevím, mně se to velmi nepáčí. Jako já upřímně bych to úplně zrušil, jako ať se hraje nomé jednou za 2 roky euro, jednou za 4 roky euro, jednou za 4 roky mistrovství světa a žádný píčoviny repre bych tam nepřidával, stejně jak ani ty kvalifikace nikoho nezajímají. Teď podle mě, když se podíváš na sledovanost kvalifikací versus sledovanost třeba Premier League, ty zápasy skoro nikoho nezajímají, podle mě. Mm-hmm. Že jako kdo kouká kvalifikaci. Pokud nehraje Německo-Francie, víš co. Tak to nehraje nikdy. No. Teraz bude baráž Taliansko-Portugalsko. Jako, jo, ale co já jsem rád, tak mám pocit, že Čechům nalosovali v té lize národů Portugalce a Španěli, takže Ronaldo jo. Bude v Čechách. Takže to já jako z to propůjdu. No. A i Švajčiarsko pozerám. No, tak jako. No, ale tak to je nič, ale teraz jsem akorát otvoril. Takže to je tá skupina Česka, no a Slováci, no ti vravím, tá skupina, hej, C, Slovensko, Bielorusko, Azerbajdžan a jeden z dvojice víťazov baráže Kazachstan, Moldavsko. Pičo. No. Dobrá kvalita. Hej, to asi už nesestoupí, no. No a proste kvalifikuj sa do Bčka, tak tam už si povieš, OK, tam sú tí superi zaujímaví. Ale ako náhle k nevíde skupina v Cčku, zostupíš do toho v Bčku, zostupíš do toho Cčka, si úplne v prdeli. Fakt to je 6 oddrbaných zápasov, ktoré ti nedajú absolútne nič, žiadnu výpovednú hodnotu. Nic si tam ani pre mňa nenacvičíš, proste Azerbajdžan, hej, kto vie, jaká tam je tá kvalita. Kazachstan, Moldavsko, no nehnevajte sa na mňa, letie do Kazachstanu 6 hodín a hrať tam niekde, ja neviem, kde medzi ťavami, alebo kde sa tam hrá, tak akože... Ja som z toho zhrozený, hej. Alebo skupina, ja neviem, skupina štvrtá v tej C divízii. Bulharsko, Severné Macedónsko, Gruzínsko a Gibraltar. No. Sen. Poďme ďalej. Bomba. Budu bojovat do konce sezóny, slibuje manažer Leedsu Bielsa. Myslíte si, že existuje nějaký trenér, který by nemohl být propuštěn? Nebo že jsem tak domýšlivý a považuji se za neodvolatelného? Zaměstnání trenéra je nestabilní a ani já nemám nic, co by mě učinilo imunním, prohlásil Bielsa. Samozřejmě budu bojovat až do konce sezóny. V nesnázích musíte vždycky bojovat. Nic nevzdám, o tom není pochyb. Bielsovi se nedaří, ale za mě bylo úplně blbozo vyhazovat. Myslíš? Určitě. Tak jako kámo, teď Leeds postoupil minulý rok teprve do Premier League, minulý rok měl skvělý, letos ho mají horší. Kdo by udělal lepší práci než on? Nevím, s podmínkama, které jsou v Leedsu. Ty vole, tak nevím, či má zlé podmínky v tom Leedsi, kámo. Keď sa pozrieme na ty nákupy, tak tam nebudou, kámo, malé cifry. Za tých hráčov lietať. No ale nebude to podľa mňa sa žiadnej úlet, že jo? No tak len keď si pripomenieme, že vlastne kúpili Dannyho Jamesa za 30. A ten tam sa nehraje ani, ne? Spořádne, ty jo. No minulé hral na hrote útoku. Dal gol. Jo, to je dobrý zakončovateľ, no. Neviem, no. Podľa mňa tam možno ten, že tam Bamford chýbal nejaký dlhý čas. Možno to tam nejaké góliky, ale... Ale proste sú 16. No a sú reálne 5 bodov pred Burnley. Jo, tak jako samozrejme, pokud takhle budou vypadat na konci ledna, tak je to něco jiného, ale teďka je podle mě blbost se po té minulý sezóně. Já nejsem pro to okamžitý vyhazování trenéru, když se 3 měsíce nedaří. Takže... Ako to ani já, no, ale vravím, že určitě sú... ne, určitě ne. Ten Bielsa minulý rok udělal výbornou práci a ne, určitě ne. Jak říkám, konec ledna, začátek února, když tam to bude vypadat špatně a budou poblíž sestupu, dokážu to jako pochopit. Ale teď je to prostě nesmysl, je to hrozně brzo a oni všichni blázní, všichni by furt někoho vyhazovali. Ako vravím, jsou 5 bodů proti tomu, nad tým Burnley.
3 body od Watfordu, ktorí sú 17. Potom tam je Southampton a už potom je 19 bodový Everton, to sú 3 body rozdiel. 4 body na Brighton. A hej, to sú stále akože 2 zápasy, hej, to je v pohode, ale teraz dostali 4 od Artetu, 7 ty vole od City. Z tohto sa nejako odraziť hore, akože prúser podľa mňa, hej. Ja neviem, no podľa mňa Leeds, keď skončí vyššie na 14. mieste v takomto rozpoložení, v akom sú, tak budú mega radi. To si ale Bielsa dobrý point, že nie je neodvolateľný, pretože s takými výkonami pôjde podľa mňa do prdele za chvíľu. Ale on to otočí k lidu. No, neviem. Nemyslím si. Chceš sa vsadiť? O čo? Tak akože... O umiestnenie, alebo o nejaký vyhadzov, alebo o čo? O vyhadzov. Do konca sezóny. A tak do konca sezóny, ne. A ty vole, a do kedy? Do konca ledna, že ho nevyhodí. A tak ty máš aký polka decembra. Ty si myslíš, že povieš český názov mesiaca, že neviem, čo je leden, nie? Víš, a tak si istý, že ho vyhodí, si říkal, že je špatný. Ja si nepovedal, že je špatný, a byl sú rád, ale s takými výkonami, výsledkami. Takže mu veríš teda? Nie. Tak proč sa nevsadíš? Lebo nevyhodí do konca ledna. Tak do konca února. To je ten druhý mesiac, nie? No, február, no. O, tak kámo, liga pak už končí, že jo? Tak jako nebudou hrát končí, dole, hrá sa do mája, ty kokso, do května. No, a tak to máš 2,5 měsíce, že jo? No, tam sa práve rozhodujú o tej záchrane, vieš, tam proste... No to jo, ale žena. Nebudou ho vyhazovať, vezmeš, kámo. Nebudou ho vyhazovať, interim. Ale ve 34. kole, že jo? Ale v 30. ešte môžu. Tak ako asi, že môžu ho vyhodiť i ve 3., že jo? Nie, vsadím sa. No. Ha? Takže mu veríš vlastne. Neverím. Ja to vediem. Tak ako neverím, neverím Ranierimu. Jako v čemu neveríš? No, že tiež ho vyhodia. Tak to je Watford, kámo, akože, že tak Watford je preplay. Tam podľa mňa ako stihnú vyměnit ešte 3 do konca sezóny. Ešte príde Interim. Potom tak v marci príde ďalší. A na konci sezóny povedia, že OK, nevyšlo to, že berieme nového. Yes. To traja dávajú zmysel. No. Výborná, ako Watford, bej trenér ve Watfordu, to je všechny prachy. Aubameyang porušil disciplínu, Vaznale ho zbavili kapitánske pásky. Aubameyang sa nepredstavil už v sobotnejšom stretnutí so Southamptonom, teda Mikel Arteta sa to zdôvodnil neskorým príchodom hráča zo zahraničného výletu. Gabonský reprezentant bol so súhlasom klubu vo Francúzsku, no vrátil sa o deň neskôr. Tam išlo o to, že on šiel za svojou mamou, ktorá má nejaké zdravotné problémy, podotýkam. Preto mi prišlo vtipné, že výlet, že som si predstavil toho Aubameyanga, vieš, proste s ruksakom, ako chodí po francúzskych pamiatkách. Pierre-Emerick Aubameyang nebude v dôsledku minulotýždňového porušenia disciplíny naďalej kapitánom nášho tímu. Nie ani vo výbere na stredajší zápas proti West Hamu, uviedol Arsenal. Očakávame, že všetci naši hráči, najmä kapitán, budú dodržiavať pravidlá, na ktorých sme sa dohodli, povedal Arteta. Čo ty, Aubameyang a jeho výlet po francúzskych pamiatkách? No tak sa šiel podívať, tak co, nebude furt doma, ne? Jo, proste, Eiffelovka selfiečko. No ja si potreboval nieco na Instagram, bo nejaký ty storíčka trochu okořeniť. Nie, išiel za matkou, zdravotné problémy. Nejaké, že má dlhodobé alebo niečo, a že tam sa nestihol vrátiť, alebo čo. Všetci kapitáni Arsenalu inak veľmi dobrá robota. Začal by som Solom Campbellom. Pokračoval by som takým Van Persiem. Co udial Campbell, kámo? Prestúpil. Veď neprestúpil on. Sol Campbell? A kam? Či to sa mi zdá? Jako, že to je dlho, to možná nepamatujú, ale ako... Mne sa zdá, že... A nie, tak Sol Campbell šiel z Tottenhamu do Arsenalu. Ktorý kapitán potom šiel naopak? Z Arsenalu. No, kamo... Lebo ja som videl nejaké memečku s tými ich kapitánmi. Tam bol presne Xhaka, bol tam Van Persie, teraz tam bol Auba. Tak teoreticky Fabregas, že ten vlastne odešiel ako do Barsy, ale tak to nemôžu brať špatne, že jo? Ale taký fakt taký som videl memečku, že proste bolo... boli tí kapitáni toho Arsenalu, a že akože všetci skončili akože úplne zle. Akože chápeš ma. Galas, kámo, Galas.
Gallas to bol, nie Sol Campbell. Jo, a Gallas šiel do Chelsea, ne? Gallas šiel do Chelsea. Ale tak to bola výmiena za Ashleyho Cola, že jo? To nebolo nic špatného, ako. Jak za Ashleyho Cola? Nebolo to tak? Ashley Cole šiel čas do Chelsea. Jo, takže on potom ešte odešiel, kurva, to si nepamatujú, ty vole. Jo, Gallas šiel v roku 2008, asi mám taký pocit, alebo 9 nejako. A on šiel zpátky do Chelsea? Nešiel, kámo, ne, už. Jak nešiel zpátky do Chelsea? No, hledáš toho Gallase, nebo ne? Alebo on, ja som teraz z toho v prdeli už. No, to ja taký, ty vlastne. Lebo tu píšu, že... Gallas šiel výmienu za Ashleyho Cola. Ale to šiel Ashley Cole do Chelsea a Gallas do Arsenálu. A co jo, Gallas šiel do Arsenálu, len ja som to vyčítal z toho kontextu, že väčšina fanúšikov bola nespokojná, keď dostal Gallas kapitánskú pásku v roku 2007. No tak to bolo asi kvôli tomu, že predtým hral za Chelsea, ne? Asi, hej? Lebo že on tam, áno, že on urobil nejaký prúser ako kapitán, ten Gallas, že sedel v stredovom kruhu nejako urazený a hodil kapitánsku pásku alebo niečo. Aha. OK, tak som tu trochu ja popredol tie vole, tie mená, tie prestupy tých Gallasov, Campbellov a podobne. No každopádne tam Auba, hej, teraz prešľa, Granit Xhaka páska, Gallas páska, ktorú tam zahodil a urobil tam prúser. Čo si pamätám, Koščelného, tak jeho nechceli pustiť do Bordeaux. Jo, to si také pamatujem. On sa tam vydupal to doslova. Jo, ale to tam, no, vydupal, no. No, to bol Koščelný. A on v tú dobu bol výborný, ale som vôbec nechápal. Už nebol, kámo, výborný. Už ten nehral pod Emerym, kámo. Kámo byl furt dobrej, furt hral, ne? Podľa mňa už nehral pod Emerym. Tam hral, jo, tam hral Sokratis a Luis. Potom Van Persie, kámo, on odišiel vlastne z... No išiel do United, to je Van Persie. Auba teraz, ďalej... kto tam ešte bol? Tak Fabregas šiel do Barcy, ale to možno... Fabregas šiel, no asi mu nikto, potom skôr tu Chelsea mu vyčítajú. A to je asi všetko, no z tých, ale posledná doba tých kapitánov Arsenal je teda žiadna sláva, no. Každý tie pásku stráca a neodchádza vo veľmi dobrom svetle. Kto bude nový kapitán Arsenalu? Že posledných dvoch zápasov bol Laka. A ten na konci sezóny končí, že jo? No, keď nepredloží kontrakt. Kámo, kde by Laka za tohle pásku, jak to by bol úplne strela. Vôbec nemá šanci hrať základu. Čo keď strelia Aubameyanga, Lacazette, to si budú musieť nechať? Ne, kámo, oni koupí ako jedničku, že jo, nejakou. No dobré, ale dvojku potrebujú, tak nebude tam Nketiah. No, jako je možný, že si Laku nechají nakonec jako náhradníka, no. Ale tak se musí být někdo kapitán, tak nebudeš mít, nedáš novýho kapitána, který sedí na lavičce, že jo? Pro mě dají nějakého mladého Angličana, Smitha Rowea. Ty pičo. No fakt si to myslím. Ale Holding, prestaň. Tak za mě takého, oni uvidíš, takýmto štýlom podle mě to zrobí. Lebo koho tam dají kapitána? Nebo Ramsdale, kámo. Ale Ramsdale, tak skôr dají toho Smitha Rowea. Kámo, to nevím, ty vole, je hrozně mladý, ne? No, tak je mladý, ale tak ani Ramsdale není prostě nějaký zkušený borec. Tiež mi je mladý. Ale už aspoň několik let chytá ligu, že jo? Ako jo, ale nevím, pro mě to robí takýmto štýlom, že na srdiečka to budu hrať. Myslíš, jo? Ty vole, tak akože komu, hej? Keď si pozrieš základnú zostavu, tak máš tam Tierney, kámo, Tierney. To je hodně zajímavá možnost, já bych Tierney, to asi jemu, no. Jo, tak Tierney je tým pádom jasný. Otázka, že keď nebude zranený, tak potom kto to dostane, lebo on je často zranený Tierney, ale tak on je akože jasný kapitán tým pádom. Však myslím, že bol aj kapitán v Celticu. Potom máš stoperov Gabriela s Benom Whiteom, napravo je Tomiasu, stred zálohy Partey a ten Sambi, potom máš Smith Rowe, Saka, Odegaard a Laka. Tam moc tých mien, nie? Ako tam je Tierney jednoznačne. Asi Tierney, no, ako kdokoliv iný by bolo celá úlet. No, Tierney a potom fakt to, kto dostane pásku, tak je to úlet. Fakt potom ten Holding asi. Alebo Chambers. No ale komu by sa dal? Tak Holding, Chambers, skúšení borci, kámo. Skúšení borci. Ich teda Gabrielovi.
Tak jsou tam dlho, kámo, v tom Arsenále. No. Jones je jaký dlouho v United, vole. To jsem chtěl povedať, přesně. A těž by to mohlo dostať. No, jako když to má Maguire, jak je úplně jedno, kdo to má, kámo, i ten borec vůbec nemluví. Maguire nemluví? No, Maguire by mohl být ryba. Ale křičí tam, kámo. Ne, kámo křičí, protože je zoufalý sám za sebe, vole. Aha. Dal by si pásku Ronskovi? Ne, Brunovi. Ten křičí hodně, no. No kámo, Bruno je jako lídr, totální. Bruno a Ronaldo jsou lídři United. Maguire může mít pásku, je maximálně šašo. To vůbec nemá nic, kámo, společného s kapitánem. Když se podívej, co v těch zápasech, jakým způsobem lidí, on tam jenom stojí a čumí vždycky s tou jeho hlavou, ty vole. A viděl jsi, že by on někdy udělal to, co udělal Bruno pro Solskjaera. Já nejsem fanoušek, jakože Solskjaera, ale mega jsem podcenil to, že Bruno se ho zastal, víš, jakože... A tohle by podle mě, víš, i u fanoušku, a takhle by se podle mě měl chovat kapitán, ty vole. A nebo prostě Roncek taky, vole, tam jako burcuje furt někoho a Maguire mě přijde, že furt jen stojí a čumí, vole. Takže to je kapitán jenom kvůli tomu, že Angličan nastal ranec peněz a v tu dobu tam jako nikdo nebyl a chtěli jsme z něho udělat Van Dijka. Mm-hmm. To je jako jediný důvod, proč je kapitán. On tam byl snad 2 týdny a dostal pásku, ty vole. Za mě čekáš, že Bruno jednoznačně tam je jeho. Jo, Bruno je totální lídr, jakože... No. A dají to Rashfordovi. No, to je výborný kapitán, ty. Nemám rád tyhle srdíčkový, ty. Mám Rashford kapitán, tak to je úplně... To už tam rovnou může mít Maguire, to je úplně jedno. Myslíš, že to nedají Rashfordovi? Já si myslím, že to je Rashfordovi. Ne, kámo, Bruno. Podle mě to, jakože to je úplná píčovina, že by to dostala Rashford. Si představ, že by Rashford šel za Ronaldem jako kapitán. To je úplně směšný. Možná by pokecali, dobré aspoň. No, bomba. Ne, já si myslím, že nastane taký trend z tých anglických talentov kapitánov. Tak ako vidíme, že každý jeden Angličan proste je brutálne hypovaný v týme, každý tým má nejakého Angličana, mladého, ktorý je proste trošku prestrelený, čo týka možno tej mediálnej pozornosti a podobne, tak podľa mňa presne tým štýlom sa budú rozdávať aj kapitánske pásky v najbližšom období. A všetci tí Rashfordovia, Smithrowovia, Mountovia... A nevím, ještě jaké týmy mají těch anglických. Ale třeba u Mounta si to reálně dovedu představit, že on je fakt lídr. No mně aspoň přijde, že je docela lídr. Zatímco jako u Rashforda nebo Smitherowa, to jako že... Jako i u toho Smitherowa si to dovedu představit víc než u Rashforda. Na Rashford mě přijde totálně mimo, jako že to je jako úplný úlet. To už je větší šance, to je podle mě lepší kapitán Luke Shaw, ty vole. Fambisaka, vole. Neviem, ja si to fakt tak myslím, že taká príde taká tá... No uvidíš, že tak to bude proste. Uvidíš, že tí Angličania dostávajú pásky a budeme si z nich robiť takých tých našich najlepších hráčov na svete srdiečkových. No, bomba. Fakt? No a poďme ešte na tú FIFA TOP 23. Pošleš mi tú nominaci? Jo, pošlem ti krásny link. Pošlem ti krásny... Ne, máš tam link, však zaskroluješ, ty kokso, nie? Nemám fotku. Ja len poviem tie pravidlá. Losovali, vybrali to hráči, nejakí vybraní, ktorí mali vybrať troch brankárov, troch obrancov, troch záložníkov a troch útočníkov, čiže dokromady 12 hráčov, no celkovo vlastne tam vyšla 23 člena nominácia nejakých tých FIFA hráčov Svetová 11, no, čiže hráči losovali, traja golmani, traja obrancovia. Jaký kurva to ďalej? Neviem, akí hráči, ale je teda myslím, že FIFA Pro a FIFA Ask Professional Footballers Worldwide to Vote. Takže profesionálni futbalisti celosvetovo. Nie je to napísané, že koľky, aká vzorka, či to každý hráč trénoval alebo niečo, ale hlasovali vraj hráči, tak neviem, či kapitáni iba, alebo nejaký, neviem, fakt neviem. Čo sú tí hráči až tak v píči? No, asi áno. No kámo, tak to poďme poradiť nejak rýchle, že to je fakt šílený. Brankári Alisson, Gigi a Mendy. Za mňa ani Alisson, ani Gigi. Jako Mendy je jasný, Mendy je jednička. Mendy je jasný, tak Mendy mal vyhrať. Ale nevyhrá. No, vyhraje ten Donnarumma. Pretože sedí. Musíš to povedať. Obrancovia. Alaba, Jordi Alba, Trent, Dani Alves, Bonucci a Ruben Díaz.
Za mňa si to zaslúži iba Ruben Díaz v tejto konštelácii hviezd. Za mňa jenom Daniel Alves. Ako je to možné, no? Daniel Alves podľa mňa výbornú sezónu. Jakože to, jak ukončil tú smlouvu a nehrál a pak dokázal podepsať v Barcelone, tak za to tam určite si zaslúži. A teraz tie výkony v Barcelone sa ti ako počítavajú v prvej polovici sezóny? Výborný. Mne sa líbí, jak sa nenechal zaregistrovať, takže díky tomu vlastne nemohol byť vyřazený z nominace. Takže vlastne ako má minimum špatných výkonů. Takže mne sa ako líbilo, jak eliminoval vlastne ako ty špatný výkony a výborne ako podporuje v kabině. To je podľa mňa hlavní dôvod, proč tam je. A trochu mi tam chybí Kier v tých obráncích, ale... Ja som z toho bol najviac šokovaný, popravde. Neviem, kde tam bude ošetřovať. Ani ja. Neviem, fakt neviem. Také ne. Neviem, nechápem, nerozumiem. Záložníci, pokračujeme v zaujímavom zozname. Sergio Busquets, Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes, Frenkie de Jong, Jorginho a Kante. Za mňa Busquets, De Jong, Kante uprostred. Výborná trojka. Ja súhlasím. Yes. Busquets, ten to tam... Jako ja si myslím, hele, jako podle toho, jak je ta záloha Barcelony hodnocená, ja se nomaj divím, že nevyhráli tu Ligu mistrů. Když tyhle Pedri je golden boy. Busquets s De Jongem sú nejlepší v nominácii a to je ich trojčlená záloha. Je to tak? Ja nechápu, jak to je, sú osmí nebo kolikátý, to vôbec nedává smysl, ty vole. Teď měli teďka chují ty matematický příklady, tady všude pole běhat. Já a ještě Alba bol v obráncoch, pozor na to. No, Alba, ten to tam zase drtí v obraně, jako nerozumím tomu, no, jako je asi... Messi je v útočníkoch za tu minulou sezónu vlastně, čiže až Barcelony. No, tak já jako... Podľa mňa museli byť extrémne dominantní ta Barcelona minulý rok. Bych si řekl, kdybych nekoukal na fotbal. Víš, bych si řekl, že ty museli byť hrozně dominantní, když to mají tolik hráčů. Nevím, Busquets jsem tam musel mydlit uprostřed zálohy, jako úplně to tam bosovat. De Jong, běhavej borec, víš, který to tam odlítal. A Pedri, kreativní záložník, který dal 4 góly a 6 asistencí za 75 zápasů. A... Takže myslím si, že tahle trojka ve spojení s Albou v obraně a myslím v útoku. Titul o 10 bodů. Tak podotýkam, že zo City je tam vlastně iba De Bruyne a vlastně De Bruyne a Ruben Díaz. Dvojica hráčov. Tak Barca byla dál, to je jako to nemůžeme srovnávat City s Barcou. Jako takový Busquets. Jako mě tady, u obránců mi chyběl Kier, u záložníků mě jednoznačně chybí Pedri. Tam jako podle mě to je citelná ztráta, no. Čakal by som to meno tam. Te, úplne bez prdele, mne fakt prekvapalo, že tam není. Kvôli tomu, jak tá anketa je úplne postižená, tak sa fakt divím, že tam kurva není. Didi odehral tolik zápasů, ty vole. Súhlasím, že nechápem, prečo tam nie je, popravde. Že očakával by som ho tam. Ja by som ho tam nikdy nedal, ale akože očakával ja by som ho tam. Ja taky ne, ale když vidím tú nominaci, tak no, ja som fakt šokovaný, že tam není. A že tam je Bruno třeba. Súhlasím. Že toto... Možno dostane nejakého žolíka ešte. Je to možný. Nebo že už ho rovnou dosadili do tý základní sestavy, jakože to je jediný, o kterém nehlasovali. A čo týka útočníkov, tak chýba tam Salah. A je tam Benzema, Ronaldo. Benzema, Ronaldo, Haaland, Lewandowski, Lukaku, Mbappé, Messi, Neymar. No, Neymar, ten tam byl klíčovej letos. Ale ten útok je inak asi najlepšie vyskladaný. No tak, protože útočníku se podíje na gole a nemusí přemýšlet, jo? U těch, víš, útočníků, tak nemůžeš tam dát ty vole, koho, vole, nemůžeš tam dát Wernera, vole, když dal 6 gólů, že jo. To jako, to už si řeknou i ty lidi, co tohle hlasují, si řeknou, to je asi mimo. Ale tak De Jong jich nedal o moc míň jak Modrič, jo. Takže jako, co by ne. Potom, proč tu vyní Gundogan například, nechápem. Jako místo koho? No nevím, tak těž dal veľa gólů. Kámo. To ne, tam je Busquets. No, Busquets. Dirigent. Busquets De Jong, teď se ho teďka vypískali, no tak nevadí, tak nemůže se podařit každý zápas, ne přece. Hej, no ty fanoušky a Barcelona jsou tak hrozný, že prostě po jednom tom zápase ho vypískají. Kámo, ne asi, on tady vole světová jedenáctka, jeden špatný zápas u něj nevypískají, ty vole. Blázni. Doufám, že nevypískají ty vole Golden Boy, ty vole. A to asi ne, to ne. Ale Barca má samozřejmě najširší zastoupení v této jedenáctce. Jest, tak Barca teďka, ta má tu svoji éru teďka.
Rok 2021 je vyložený jejich. Najväčším problémom vlastne zistíme, že bolo jednoznačne Kuman a nie hráči. Respektíve aj hráči. No jako hlavně to je za Kumanem, tam jako měl nejlepší tým evidentně v Evropě. A on to nedokázal, ale prostě ty zvyšní hráči, kdo tam hráli okolo něho, byli tragicky. Yes. To ano, nebo to bylo tím, no. Možno, že fakt, že prostě ten Busquets, Frenkie de Jong, Alba, Messi, no Messi drtil, tak o tom žádná. Messi prostě drtili, hej, dávali bomby a prostě ten zvyšek, prostě Ter Stegen, Piqué, Araujo. Takhle, hele, když se podíváme na tohle, tak tam, hele, to je prostě jasný, jak to fungovalo. Jako záloha Barcelony byla naprosto dominantní. Jo. Trojice Busquets, De Jong, Pedri nahradila trojici Busquets, Xavi, Iniesta. To jako o to, tam podle mě není pochyb. Oni prostě to nahradili. A Messi že problém byl asi, jo, Messi ty goly dával, problém byla asi obrana. Jednak obrana a zároveň Messi mu chyběli ještě kolegové v útoku. No. Tam bylo, že bohužel se tam jako nikomu z ostatních hráčů jako nedařilo. Jako Fati byl zraněný, no ten by tam byl určitě jaký mladý zajímavý týpek. Ale bohužel, no, jakože, hele, teoreticky, kdyby, no, jako na druhou stranu otázka, jestli se do té nominace neměl vejít ještě Araujo, protože ten byl taky výborný. Tam jako, o tom bych pouvažoval, že bych ho vyměnil za Diaše. Byla třeba obrana Bonucci, Araujo, Alba, Dani Alves. Má moje obrana. Zálohu bych složil Busquets, De Jong, Pedri, to je jasný. Pedri tam nie je, tak buď kvůli já. Já jsem ho tam dodal, že jo, to je chyba. Tam měl být. Busquets, De Jong, Pedri. A v útoku asi, jako Neymar, na tom bych to postavil za tu minulou sezónu. A čiž dal v Barceloně? No, v minulosti, jo. Já jako, no já nevím. Hele, já možná bych trošku změnil formaci. A do té zálohy bych dal ještě Kanteho. To je silný adept. Jo, ten byl výborný. On jako mně se právě líbilo... V těch dvou zápasech. Mně se právě líbilo, jak ty dva zápasy odehrál. Proti Realu Madrid. Jo, proti Realu hrál skvěle, jako právě. A mně se to líbilo. A mně právě ani nevadilo, že byl jako půlku sezóny zraněný. Že vlastně vždycky odehrál tři zápasy a zranil se. On to nevadí, protože tam jde prostě hlavně o ty zápasy proti Realu, že jo. Takže ještě úprava. Takže v brance Donnarumma to je jasný, protože jako to, co převedl na Euro, bylo jako tam jako to je jasný a momentálně, jak si poradil s tou aklimatizací v Paříži, že tam je bez bráchy, tak jo. To se mi jako hodně líbilo. A je pravda, že sice na vás chytá víc, ale to je prostě jenom nevědomostí trenéra. Takže Donnarumma, jasná jednička. Jo. Obrana teda zprava Dani Alves, střed Bonucci Araujo. To Kiera tam nedáš, teda nedominuješ ho? A jo, sakra. Jako, musím vybírat si hráčů, nebo to můžu ještě trošku pozměnit teda? Můžeš to, tak už si tam dal aj Pedriho, víš. Jo, dobře, tak jo, hele, tak v brance Donnarumma, vpravo Dani Alves, ten jako, mě by ani nenapadl, ale tahle nominace jako mě dodala tu kuráž ho tam dát. Střed obrany bych dal Kjaer-Kjellini. To by byl můj střed obrany. Nakonec Araujo bys tam bohužel nedostal. Kjaer-Kjellini. Kjaer-Kjellini byl výkonnostně stálý celou sezónu, to se mi líbilo. A Kjaer zase celý rok všechny zachraňoval. A vlastně takže... Juventus vlastně ťahal nahoru vlastně ten Kjaer-Kjellini. Jo, určitě. To je jako... Kjaer-Kjellini byl takový stabilní článek, bez kterého bych se nedovedl představit Juventus. Ale těž těch spoluhráčů nemal kvalitních a tým pádom z toho... Ne, bos... tak ty, kámo, jako kdyby tam nebyl Ronaldo, tak vyhrál ligu, že jo. Tam to šlo hlavně za ním. Na tým Kjaer-Kjellini, on to držel vlastně. Yes, Kjaer-Kjellini to držel a tam, protože Ronaldo jak se nevracel a jak tam furt dával góly, tak to zbytečně kazil. Oni chtěli hrát na 1-0 a on vždycky tam dal 3 a říkal, že se prostě divili, co se děje. Mimochodem, Ronaldo je stále nejlepší střelec z Juventusu v tomto kalendárnom roku. No jo, ale to je prostě... Z penalty. Yes, to je doklepávač zbytečný. Takže takhle, Donnarumma, Dani Alves zprava, Kjaer-Kjellini, Kjaer uprostřed. Zleva tam dáme toho album, přece jenom prostě i v Barceloně. Záloha jako tam není o čem. A Barca mala výborný rok. A jako yes, týmovo... Barca měla skvělej. Právě, jakože, jak říkal Sako, jasný titul, Real nemá nic. A střed zálohy, jako já bych dal diamant.
Diamant, dal, okay. Behind Busquets na šestce. Busquets určitě na šestce, to je jasný. Před ním právě De Jong s Kantem, jo. A Pedri, na kreativní desítka. Yes, já jsem chtěl na desítce někoho jako kreativního, kdo prostě nás letos ohromil výbornýma číslama, co se týče gólů, asistencí a celkově klíčových finálních přihrávek. Že... Prostě on by vedle sebe měl ty lepší spoluhráče. A důležitá věc, že je mladý. Yes, je mladý a no, hlavně co je klíčový, že odehrál spoustu zápasů a jel potom ještě na olympiádu. To bylo jako to klíčový, proč jsem ho tam nakonec zařadil. A je mladý. Kámo je mladý, je Španěl, je z Barcelony, odehrál hodně zápasů, zkrátil si dovolenou. Já zbožňujem při těchto anketách větu na to, kolik má rokov. Jo, na to, kolik má rokov, tak jako byl výborný. Mm-hmm. Takže tak. A teďka potřebujeme dva útočníky. Jako Neymar je jasný, tam není o čem. Jo. Neymar jako ten byl evidentně klíčový. Líbil se mi, jak se několikrát zranil. A jak to tam prostě drtil. Takže to bylo za mě skvělý. Přemýšlím jako koho k němu, no. Tam jako mě se možná líbí ta nominace, co tam je. Mi se velmi páči Lingard, jakože také jméno, čo tam prostě se pídlně, jakože mal dobrý rok. Ne, kámo, ježiš, Lingard tam vůbec nedávej, kámo. Urážíš chudáka, typo. Já bych tam spíš dal jako... K právě tomu, já jsem jako tam myslím tak naschvál chtěl dať, víš, jakože na takovou tu, víš, takové to podrypnutí. Chápeš, jako že prostě... Tak, hele, můžeš si ho rád do svý sestavy, že jo? Aha, že takže bych měl robit svou jedenáctku. Yes, ty budeš pak dělat ještě svojí, no. Ty můžem vole, jsem nerozmýšlel. Můžem pak hodnotit v komentářích, kdo má lepší. No a hele, já toho druhýho dávám týpka, o kterýho je teďka velký zájem. On sice nenastupuje úplně pravidelně, ale chtěl jsem mít vedle Neymara prostě někoho běhavýho. Někoho, kdo tam prostě... Jsi mě ho ukradl do pízdy, no to nejsem nadšený. Bude trhat ten trávník. Takže Tonda Martial to bude. To jsi mi zobral dobré jméno teraz. Tonda Martial, já si myslím, že s Neymarem měli jakože... Neymar byl o trošku lepší, ale potřebuje prostě Neymar je takovej ten, víš, že bude zásobovat Pedri. To je prostě záruka finálních kolmicí, takže tam jako nepochybuji o tom, že by oba nedali 30 plus gólů. Mm-hmm. Jediný co, takže by ty šance zahazovaly, jako jo, ale to, že Pedri by je vytvářel, tak o tom nemusíme pochybovat. On s jeho čtyřma asistencema je jako v roce 2021 naprosto klíčovej. Rozumím. Takže tak. Mě napadlo co pár mien. Jedenáctka? No právě, mě napadlo pár mien, ale niektoré asi sa budú opakovať. Ako v bráni jednoznačne Gigi Donnarumma. To nie je o čom. A proč zrovna jeho? A to euro rozhoduje. To je celé o tom euro, vieš. Proste, že keď chytáš dobre na euro 7 zápasov, tak potom vlastne je jedno, že ako chytáš potom. To je úplne jedno. Proste, takže euro, ti nevadí, euro. Že proste sedel v tý Paříži teďka? Nie, vôbec. Prosím ťa, to nejde. Euro je proste vrchol roka a tam, keď chytáš dobre, tak si závodov. Tak si závodov. Okay. Tam to nie je o čom. Napravo jednoznačne Daniel Alves. Pravidelne futbalisti sledovali výkony Daniho Alvesa v brazilskej lige. A čo si ideme rozprávať, akože bol výborný. Veď on vlastne si v 38 rokoch vybojoval prestup do Barcelony, ktorá drtí. Ktorá tento rok brutálne drtí. Tak akože, akú máš formu? Yes. Chápeš, Ibra v 38-čke musel ísť do AC-čka, kde už akože... AC-čko v kríze bolo, vieš, a tak proste, a to bol Ibra, hej, a proste išiel iba do AC-čka. Dani Alves, ty vole, aký rok? Aký rok tej Brazílii? Akože musíš mať obdivuhodnú formu, aby si šiel do Barcelony v 38-čke. Takže jednoznačne Dani Alves. Stoper, budem trošku taký, že trošku skipnem toho Bonucciho, akože mal fantastické euro. Mal fakt fantastické euro, ale predsa len dvojica Maguire-Kier je za mňa fantastická. McVarkier. To je za mňa proste fakt dokonalé. A čím ti ako přesvedčil třeba McVarkier, akože, že je líder? Jo, tak líder, však je kapitán Manchester United, tým sa tiež veľmi darí. Hej, takže asi tým, no. Premenil penáltu vo finále Európskej ligy, akože zavesil tam riadne tý karámo. Proste De Gea to tam nedal, McVarkier tam zavesil. Áno, takže... A asi tie výkony hlavne v tej Európskej lige za mňa. Tam bol dominantný. Nezahrálo i v tom úlohu i ten gól proti Andoře, jak si zacpal uši? Na to som aj zabudol, tak to je jednoznačné potom.
Tam prostě umlčil ty kritiky, že jo? Umlčil ty kritikov, no. Na to som úplne zabudol, kámo. Oni ho tam disujú úplne neprávom, áno, toho Maguirea. A on potom tam takto proti tej silnej Andore zadrbe. Ty, tak toto bol akože jeden z top okamihov futbalového roka 2021. A to fakt bylo, ale... Rozprávame seriózne, nie? Yes, ako jednoznačne. No a keď jednoznačne, výborný. Výborný rok AC Milano a to euro, ako tam zachránil toho Eriksena. Tak, to tam proste musí byť. S ľavým bekom mám popravde dosť problémy. Tam zatiaľ ešte asi popremýšľam. V strede zálohy by som opäť samozrejme Busquets na šestke dirigovať. Ale keďže tam chceme aj nejakých týchto ďalších hráčov, ktorí vedia dobre z lopto, tak Fred je za mňa veľmi dobré meno. Tiež proste... Čo? Tak Fred je veľmi dobré meno, však opäť myslím, že tiež premenil penáltu vo finále Európskej ligy, ak sa teda nemýlim. Mm-hmm. A ak nie, tak hral proste pravidelne základ v United. A hrať pravidelne základ v United, v ktorom hrá Paul Pogba, najlepší záložník na svete dlhodobo, proste on ho posadil. Áno, takže Fred posadil Paula Pogbu a tam nie je o čom. Proste. Keď posadíš Paula Pogbu, musíš byť skvelý. Ja síce United nesledujem tak často, ale ako náhle vidí, že Pogba sedí na úkor Freda, tak ten Fred je proste dominantný. Yes, je dominantný. Je, no. Ale počkej, a tak koho, akože, na kolik chceš hrať záložníku? Zatiaľ mám dvoch, Busquets, Fred. Aha, takže třeba De Jong, Pedri, nic, jo? Rozmýšľam práve teraz na jeden dvojicu, že De Jong, Pedri. Že by som proste dal také, že 4-3-3, že proste De Jong by bol na tom najofenzívnejšom asi. To sa mi tak páči celkom. Takže aj ten Ten Kante a ten Pedri na lavičke, ty vole, to je v prdeli, no. Ako, musíme uznať všetkým športovcom, ktorí robili tieto zostavy, že vlastne mali náročný výber. Mali náročný výber. Že tých individuálnych výkonov výborných bolo v tomto kalendárnom roku strašne veľa. Je to tak. Ako fakt, to je brutál. Mne sa hlavne líbilo, jak ty, co to vybírali, tak sledovali ako dlouhodobou výkonnosť během celého roku. Určite áno. To bolo ako kľúčový. Jo, práve. No a z tých stredných záložníkov, ten Fred Busquets, to sú za mňa jasné mená. Tam akože podľa mňa cesto vlaky nejdu, ale ten ofenzívny záložník, no nie, ten Pedri s tým počtom zápasov, ale aj ten Kante, tie výkony proti Realu Madrid, kámo, to je niečo neuveriteľné, ako fakt. Ale zase, oni asi neberú, že... nejakú, že kreativitu v tej zostave a podobne, nie? Oni to proste iba nacapú tam tie mená asi, nie? Tak ako je záložník, že jo? To je ako jedno, jestli tam je Bruno nebo Busquets. OK, tak... To je proste záložníci, že jo? Jo, tak ja idem Busquets, Kante, Fred, jednoznačne. Za mňa veľmi, veľmi dobrá. Veľmi dobrá trojica. Rozmýšľam teraz na tú ofenzívnu trojicu, či to ešte prepnem na diamant, alebo neprepnem. Určite by som chcel na ľavé krídlo Sterlinga. Mm-hmm. Alebo na hrod Sterlinga. Tak na Eure tam hral a drkil tam parádne. To je pravda. Kámo, na Eure, akože čo on urobil na Eure? Jako nebyť výborný. Nebyť tých kreténov z United plus Saka, tak oni vyhrajú majstrovstvá Európy. Je to tak? Ďaká Sterlingovi. No, to sú fakty. Takže Sterling na hrote, jednoznačne. S tým Marcialom si ma tam trošku zničil. No. S tým Marcialom si ma zničil. No. Ty vole. Nechcem opakovať toho Marciala. Nechcem ho opakovať. A už tam mám behavých záložníkov, ešte behavý krídelník, to už je asi moc. Tam potrebuješ aj nejakú individuálnu kvalitu, podľa mňa. Potrebuješ aj individuálnu kvalitu. Ty vole, to je ťažký výber. Napadol ma Hazard na pravom krídle. Ale tak on už ukončil kariéru pred dvomi rokmi, tak neviem, či to môžem vyťahnuť. Povodíš mi, že tam je hráč, ktorý ukončil kariéru, alebo nie? Jo, môžeš ho tam dať, môžeš. OK, tak Hazard, dáme ho na pravé krídlo. Dej ho do pravého. Pravé krídlo bude Hazard, takže máme Hazard, Sterling. Ty vole, to ľavé krídlo, tam to je náročné. Ako Neymar, stále tam je ten Neymar v hre. Ale rozmýšľam, či som ešte na niekoho nezabudol. João Félix, tiež veľmi zaujímavé meno. Ty vole, Félix, kámo, je hodne legendárny. Ako pozor. Félix je hodne legendárny. Ty vole. Aj v tom útoku to bolo akože mega nabité. Ty kokos. No to je ono. Strašný. Tak nakonec Sterling, že jo? Ale koho dám na hrod, vieš? Sterling dám na hrote. No Sterling dám na hrote, no. Až koho na krídlo.
Já bych tam dal toho Felixe, on je univerzální, je to mladý talent, jo. A je zvyknutý hrať v tom bojovnom štýle, hej, ktorý mu ponúka vlastne záloha Busquets, Kanté a Fred. Yes, presne tak. To je akože dobrý, no, ale ten Tonda Martial, neviem kámo. Jako ten Tenda by se do toho bojovního hodil víc, no. Simeone si ho vyhlídl tím, jak prostě tam jezdil po tom trávníku, takže... Jednoznačně. Ty vole, to jsou mega těžké, mega těžké výbery. Ty vole, ještě Havertz mi napadol, ale to už je... To už... Ne, kam tam to je prešpikované, tam to už je prešpikované vpredu. Tonda Martial. Tonda Martial. No takhle Antonín, jo. Takže píšem zostavu do chatu, aby jsme si to... Ale levej chat mi chýba. Ty vole. Levej back. To bol taký dobrý levej back. Kámo, Ashley Young z Interu Miláno, hodne dobrý. Tento tam drtil. Je v Aston Villa už, ty vole. Ale drtil v Interi, kámo, ešte. Jako to, jo. Ale jako kámo, on tam hrá fakt dobře, jako bez prdele, že jo. A vyhral taliansku sériu, pozor na to. Ty vole. Dobrý, ty vole. Trippier by to tiež cez nohu zvládol, podľa mňa. A tak to je jedno, kámo, tam klidně může dát stopera, že jo? Aha, možná to je stopera. Tak no, mé obránci, záložníci, útočníci, ne? Tak jako... Aha, já jsem to hrál tak, že jsem ľavého beka, tak tam potom jednoznačně, kámo, ten Chiellini jde na ľavú stranu. No, tak levák, že jo? No, presne. Dobré nábehy, overlapy robí, kámo, to nie je... Tak to už si mi udachtil teraz, takže píšem si to. Donnarumma, Chiellini, ľavý bek, Maguire a Kier, výborne. Maguire, Kier, záloha teda Busquets, Fred, Busquets, Fred a koho som tam ešte mal? Kante samozrejme, Kante. Kante šikovný a tie dva zápasy proti Real Madrid. Yes. A na Euro taký dobrej ten jeden. A na Euro kámo na tom hrote čo vystrájal. Kokos. A potom prídeš do Manchester City a opäť hráš proste. Hoci kde. Taký o Manchesteru City, vole. No Sterling sa vrátil, nie? Pojeval do Manchesteru City. Aha, ja pojím furt o Kanten, ty vole. Nie, Kanten. To stratil, ty vole. Sterling. A koho som tam mal? Martial? Martial, Hazard a... A Hazard. Ale to je tá výnimka, ten Hazard, hej? Že tam si napíšu Hazard. No jo, akože to trošku si porušil pravidla, no. Jako ukončil už kariéru, ale... Ukončil kariéru, retired, proste, Hazard. Snaď mi ho odpustíte, ale fakt som tam nevedel, koho tam dať. Ale kokos, ten Hazard na pravom krídle tiež nie je ideálny, ale tak zase môže rotovať s Martialom a Sterlingom, oni sú takí všetci univerzáli, vedia zahrať vlastne všade, takže Martial, Sterling, Hazard, veľmi, veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Kokos, aj ten Paul Pogba sa mi akože hrozne páči. Chudák pája, ty vole. Ten Paul Pogba sa mi hrozne páči. No ale ja tam... Ale zase nemôžem tam dať Pogbu, keď ho posadil Fred, to nedáva zmysel pri tejto najlepšej jedenáske. Vieš, to je také, že no nemôžem dať Pogbu, keď on reálne nehral cez toho Freda. To je pravda, nemôžeš tam mít takhle náhradníka. Stačí, že do Donnarumma, ale ten to zase zachránil na Euro, takže to nevadí, že náhradník. Presne, presne, tam ide o to vlastne, že on to zachránil na tom Euro. Jakože napíšeš i moji sestavu. Jo, len ešte odmýšľam, koho som mal na pravom... Aha, Dani Alves, Ježiš, ako som mohol zabudnúť na Daniho Alvesa, kámo, to je hrozné. V 38-čke si vybuje prestup do aktuálne najlepšieho európskeho tímu. Dani Alves. Dobre, takže Donnarumma, Chiellini, Maguire, Kier, Dani Alves. No poď. Ja som jenom chtiel říct, že kdo potrebuje proste Mbappého, když mají Dembeleho, že jo? To je ďalšia vec, Dembele. A tam ako... Ja možná udělám ešte pár zmien. Ať to nemám úplne stejný. Á, už. Ja to nemám, ja mám úplne iné mena, kámo. Ja viem, ale niektorý možná, co si tam dal, tak ako jednu zmienu určite, ako toho obranu. Ja som si uvedomil, že proste som to hrál hodne takticky, jo, akože toho levýho beka práve, ak si mi poradil. Tak ja ho taky vyměním, toho Albu. Dobre, takže ja mám zatiaľ Donnarumma, Chiellini, Maguire, Kier, Dani Alves, jednoznačne. Jo, a ja mám teda... Busi, Fred, Kante. Dobre, ja to napíšem, pošlem do chatu a po ty. Jo. Donnarumma je istý gólman. Donnarumma, ten je jasný, ako si to, jo. Potom teda Dani Alves, Kier, Chiellini. A na levýho beka bych to chtěl hrát trochu na Guardiolu. Takže na levýho beka... Mendy. Nie?
Ten hraje za Prison FC už takzvané. Ne, já bych tam dal dobré toho, já bych tam dal Bonucciho za to euro, protože oni budou sehraný a Chiellini jako levej stoper může overlapovat a Chiellini bude hrát takovou tu pozici kancela. Teda, sorry, Bonucci bude hrát pozici kancela. Chápem, že ke tvorivá šestka v tom stavu. Yes, takže prostě Bonucci levej back. Ten střed zálohy tam to necháme, tam jako Busquets. Se mi páči, že toho Busquetsa máme obidva, já to jakože... Yes, tak to měl výbornou. Potom před ním teda De Jong Kante. De Jong a Kante. A na desítce... Ten Pedri? Je, no tak jako Pedriho nemůžeme nechat, jo. Pedri, dobré. To má 4-4-2. Yes, já dám 4-4-2 takový, no, jakože já asi nebudu hrát ani diamant, že dáme to normálně na křídla, že dal bych Busquetse zprava, že by to tam šlo. Aha, takže to bude 4-4-2 rozostavení, je? Yes, flat. Normálně hrajeme klasiku, no mé Fergusonovi to šlo, tak proč by to nefungovalo i nám? Jo, 4-4-2 flat, píšem rozostavení. Yes, takže Busquets zpravo. Daniel Alves napravo, Kier, Chiellini, Bonucci, ľavý bek. Yes, Bonucci, ľavej. Busquets. Busquets pravý křídlo, nebo jako pravý záložník. Prostě. Aha, Busquets pravý záložník, OK, tak pravý, to je dobré. No. Uprostřed bych dal De Jong Pedri. Pedri ho prostě musí mít uprostřed, aby se to točilo okolo něj. Dobré, De Jong Pedri. A Kante teda na levé zálohe. Yes, yes. Taková ta pozice prostě Matuidi lomeno Mandžukić. A že chodí do toho křídla, ale... na ty nakopávané lopty teda hlavně. Yes, yes, yes. Prostě dlouhý míče na ní. Tak já jsem to viděl, že Kante ho takhle využíval už Sarri. Jo, to byl hodně dobrý. To byl hodně on dobrý. On tam nabíhal sice ze středu, ale já si myslím, že kdyby nabíhal zleva, tak je efektivnější. No, má by to na pravačku. No právě by to mohl kroutit úplně. Na zadní. A z pravé strany Dani Alves, výborné centre, stále má veľa asistencí. Přesně tak. Ten Kante by tam nabíhal na tu zadnu tyč. No, a kámo, a víš co, vem si, prostě Kante a Andri, oba dva plešatý. Takže prostě, a úplně mají víš, že... A Francouzi, yes, kámo. Dva plešatý Francouzi, kámo, úplně vyleštěný hlavy, takže ty by 100% jako tam kroutil Kante taky. Má potenciál prostě být jak Andri, no. Takže Kante jako zleva. A v útoku asi udělám ještě jednu změnu, jako Neymar toho tam musí mít. Ty ho tam nemáš, ne? Ne. Ne, Neymara tam nemáš, takže já Neymara tam určitě dám. A Marciala, ty si ho tam dal, tak já ho asi vyměním, asi ho necháme. A já bych tam chtěl doplnit, protože přece jenom ubral jsem Albu. A to by byla velká škoda, kdyby prostě v nejlepším týmu v roce 2021, nebo z nejlepšího týmu tam byli jenom tři hráči. Aha, takže Braithwaite? Ne, Dembele, tak já tam chci někoho, kdo je lepší jak Mbappé, že jo? Aha, Dembele, ano. Tak dobre. Někoho, kdo je lepší jak Mbappé, potřebuji někoho prostě, na koho je spoleh. Víš, jak chci mít takový spolehlivý útok jako Neymar, Dembele, u těch víš, že se nezraní. A nebo víš, že když se zraní, tak prostě se vrátí lepší. A máš tam Kiera stále. Yes, no přesně tak, ty vole. Víš, to je problém Neymara s Dembelem. Potřebuji Kiera. Takže jako v momentě, kdy jeden z nich se zraní, tak za ním pošlu Kiera. A on je vyléčí. No a manažera, jestli můžu. Tak to jsem chtěl já právě navrhnout a tam asi, nevím, či můžeme jedného. Tak pojď první, pojď. Tak já mám jednoznačně Oleho, tam jakože nie je velmi o čem. Hodně pozitivní, hodně usmiatý, vysmiatý. Prostě Evropskou ligu nevyhral, čo mu dost uberá. Ale tá pozitivita, kámo. Tá pozitivita, žijeme v ťažkej dobe, covid obdobie, keď to mohol dostať Kier za záchranu Eriksena, tak prečo by to nemohol dostať vlastne Ole za asi jediného pozitívneho človeka, čo týka nálady. Samozrejme pozitívnych bolo veľa tomto roku, ale Ole tú morálku by som povedal, že držal na vysokej úrovni počas celého roka. Je to tak. A za mňa určite bude nejaká BBC Personality of the Year. A za mňa Ole rozdával úsmev, rozdával vtipy, radosť všetkým fanúšikom futbalu počas celého roka. Takže ja, podľa mňa Ole, fakt za tú pozitívnu náladu. Mne sa líbí tvoj výber, pretože je proste dôležitý, jak Ole pôsobil na väčšinu futbalových fanúšku. Jo, práve. A na drtivou väčšinu pôsobil pozitívne. Byla tam malá časť fanúšku, ktorí třeba s ním nebyli úplne spokojení. Třeba fanúšci ako United. Ale prostě, víš, to je... Ale to tak je vždycky vo svete, že prostě, vieš, niektoré vtipy prostě, niektoré ľudia prostě nemajú radi nejaký humor a tak.
A Solskjaer má ten humor trošku špecifický, áno, takže je nejaké to percento fanúšikov, ho to nepochopilo, no, ale tak zase nemôžeme za to kritizovať. To sú hejtri jenom, že jo? No, to sú hejtri a proste väčšina sa bavila. Ne, asi väčšina byla spokojená, většině dělala radost, ale takže mně se líbí tvůj výběr. Já do tohohle půjdu, toto můj výběr bude taky trochu specifický. Já nechci jít úplně jenom do jednoho jména. Já bych jako vsadil na takovou rotaci trenérů. Vždycky, když by se Dembele zranil, tak by tam přišel někdo novej. Takže záleží, jak dlouho bychom jako tu nominaci drželi, ale vždycky, když by se zranil Dembele, jak by přišel nějaký novej trenér. Takže já bych to jako vedl takhle, bych to zkusil. Jako, takže Kuman to doplní Solskjaera? No, jako jo, jestli bych mohl jako dostat výjimku takhle, takže prostě... Takže víš, že by se rotovali ty trenéři, vždycky, kdyby se Dembele zranil a než by ho jako Kier stihl ošetřit, tak by tam přišel nový manažer. Takže manažéri... Takže ty máš... Ale nechceš mať, že dvojicu manažérov naraz, ktorí trénujú spolu. Oni sa rotujú proste. Ne, ja bych tam dal tak ako rotačne, on sa zraní víckrát než dvakrát, že jo. Takže nechceš mať takým štýlom, že trénuje s Ole a Kuman spolu naraz v jednom zápase. Tak počkej, tak možná jo. Takže Ole plus Kuman? Počkej. Za mňa Ole plus Kuman je výborná, kámo, dvojica. Jako Ole plus Kuman jako je dobrý, no, ale ja sa bojím, že tam potrebujem ešte tretího. Nemôžem mať troch manažérov, keď nemám jedného. Ja viem, ale tak proste ty nemáš Dembeleho v týmu, že jo? A tam je to proste pravidlo, že on, když sa zraní, niek príde novej. Kám, ale nemáme ani na lavičke nikoho. Čo keď ti ten Neymar pôjde na ten karneval zase, kámo? Už o 10. Ale zase môže Ole naskočiť z lavičky. Ne, asi kámo, Ole. Ten to má furt v noze. Hele, já bych tam, jako Kuman s Olem, ty jsou jasný, že jo? Kuman prostě zná Dembeleho už, takže tam to je dobrý. Takže bych začal asi s nima. A přemýšlím, koho tam k ním. Kurva, kdo měl takový jako dobrý rok z manažerů ještě? Fú. Rozmýšlám. Jako napadl mě Nuno Espirito Santo. Jo, ten byl hodně dobrý, no. Mně se líbilo, jak pod ním hráči Tottenhamu běhali. Jo. Klasický Mourinho, 7. nejlepší sezóna už po sebe. Ne, Mourka ne. Se všech si můžeme dělat srandu, ale z Mourinha ne. Carrick, 3 zápasy, 7 bodů. Yes, Carrick. Ty vole, když byl skoro 100%, ježiš, hej, ty jeho taktický manévry, ježiš, jak jsem na ní mohl zapomenout, Míša, ty vole, no jasně, ježiši Kriste, Carrick, ano, yes, Míša, Carrick a bude to trojice Kuman, Carrick, Solskjaer, budu mít takhle trojici trenérů, ale Carrick tam jako není jako asistent, že Solskjaer, jakože, já ho beru normálně podle toho, jak víš, jak odtrénoval ty 3 zápasy, ale má o jeden zápas víc jak Kante. Takže jako proč by tam nemohl být? No jasné, no jasné. Takže... A ak sa mi zdá, tak Chelsea tiež jeden zápas remizovala proti Realu Madrid, takže ešte tá výherná úspešnosť bude asi na strane Carricka. Přesne tak, přesne tak. Takže Carrick, výborný. Že to je tvoja trojica, ty vole, ty máš 3 manažerov, ja mám iba jedného. Jo, ale tak nemáš Dembeleho, že jo? No to je pravda, že nemám Dembeleho, no. Že vlastne Dembele sa zraní a... No tak ako víš co, ja začínam proste s Kumanem, on sa zraní, príde Solskjaer, zase sa zraní ten a celý to ukončí Carrick, se ktorým vyhrajem Ligu mistrů jak s Tuchelem. A potom sa vlastne opäť začne ten cyklus znova, že opäť príde Kuman. Jo, jo, tak pak ho vrátime zpátky. Ja som si bral inspiraci ve Watfordu. Aha, hej, tam je tiež veľká rotácia, no. Yes, tam oni rotujú hodne. A mne sa práve líbí, že víš co, Ferguson vždycky rotoval, jo? Jo, hodne, hodne. A podľa mne Watford je takový první jako inovatívny klub, ktorý takhle jako hodne rotuje manažery. Proste, aby nebyli unavení, že jo, zbytečne. No práve, no práve. Tak pracujú ťažká práca je to. Jo, určite, takže... Na psychiku. A tam práve som... Mne sa líbí, že tam rotujú. A tam práve som chcel toho Oleho fakt, vidíte, že ťažká práca, ťažká doba a on sa proste vždycky tak pekne usmieva. Je to tak. Rozmýšľam, či nejaký iný manažer mi nenapadne, ale ťažko nájsť tie mená.
Já bych to tam nechal, ať tam máš jednoho, přece jenom prostě ten Dembele je ten klíčový, že jo. Mě zase napadli iba tí manažery, ktorí skončili, že Wenger, ale tak to už skôr do toho pozície športového riaditeľa, no Hoxon, Tony Pulis a podobne. Jo. A zase mohlo bys tam mít třeba trenéra na pressing, jo. To je trenér na pressing. Trenér na pressing by mohol byť sem Allardyce. Jaj, ten je hodne dobrý, kámo. Ten v Bromiči čaroval. Práve. Ale zase nezachránil ten West Brom, neviem, či to zaslúži. Ne, tak jemu selhala obrana, že jo. On tam, on jak práve presoval a dával všechno dopředu, tak dostával hodne gólu, no. Divácky super, ale bohužel výsledkově to nešlo, no. Ja by som možno jedného futbalistu teda doplnil aspoň sebe na lavičku jedného. Ty máš troch manažerov, tak ja aspoň na lavičku. Predsa ten Hazard už ukončil kariéru. To je pravda, no. A hrá mi na tom pravom krídle, tak keby náhodou sa akože nevrátil v dobrej fyzickej forme, tak proste Viliena. Sice sa mu nepodarilo vyhrať Ligu majstrov s Arsenalom. To je akože za mňa veľké mínus, ale za na druhej strane to, čo vystrája v tej Brazílii, to je niečo neuveriteľné. To je niečo neuveriteľné a nemôžeme pozerať vždycky na tú Brazíl, na ten európsky futbal, že máme tam Daniho Alvesa, ktorý tam proste drtil parádne a vlastne Willian šiel z Arsenalu, aktuálne štvrtého tímu Premier League do brazilskej ligy. Áno. A pritom Willian patril k najlepším hráčom Arsenalu a aj tak išiel do tej brazilskej ligy, takže tá brazilská liga asi má nejakú úroveň. Je to tak? Minimálne podľa platu určite, ako vážili si ho ako jednoho z nejvíc, jo? Jo, presne, tam mal výborný plat a on išiel ešte ako najlepší hráč Arsenalu, vlastne išiel iba v úvodzovkách pre futbalových takých nevedomých fanúšikov brazilskej ligy, ale vieme, že brazilská liga je niekde inde. Takže ja by som si tam dovolil, ty máš troch manažérov, tak Viliena, že s tým Hazardom, keby náhodou ten Hazard sa nevrátil, na rotácii Hazard, práve krídlo. Chcem ho vyťahnuť z tej brazilskej ligy a celkovo tej brazilskej ligy dať väčšiu pozornosť. Jo, to si mne sa líbí, že také myslíš na tú Jižní Ameriku. A mám proste na tej pravej linke mám proste Dani Alves, Willian, dvojicu. A to sa mi veľmi páči. Dani Alves drží šírku, Willian chodí do toho stredu a robí tam tie obaľovačky a celkovo proste tá pravá strana je taká proste brazilská futbalová samba, doslova. Samba, ty vole. Takže mne sa to hodne páči. Jo, Willian. Plus Willian ako do rotácie miesto toho Hazarda. Ja dúfam, že sa ten Hazard akože vráti v dobrej fyzickej forme. Tak z Scholes to dal, tak by sa mohol vrátiť i Hazard, jo, proste po konci kariéry. No práve. Proč by to nemohol zvládnúť, jo? No okej, takže tohle sú naše sestavy. V komentářích môžete hodnotiť, ktorý tým sa vám líbí víc a no, ktorý tým proste... Který tým byste si vybrali vy jako ideální jedenáctku roku 2021? A to je asi všechno, ne? Je tam velko, jenom budeš jim ještě něco říct. My jsme na tomhle strávili po 40 minut. Klasická největší píčovina. Zatrpem se na tom nejvíc, vole. A tak, víš, musíš, keď vyberáš najlepšiu jedenásku, tak musíš nad tým trošku premýšľať. Oni tam proste iba tie mena naháďu, hoci ako, a potom to tak vyzerá, ako to vyzerá. Ne, asi. No, a potom nás to iba vytáča. Hej? Je to tak. Takže potom tam chýba Salah, Pedri a ďalší hráči. Je to tak. Kieliny tam chýba potom. Tak ako Kieliny nechápu, potom Euri, ty vole, aby nechaj ho. Kier tam chýba. Ale keď si k tomu akože reálne sadnú, aspoň na 30 minút, keby si k tomu sadli, tak ten menný zoznam vyzerá úplne nejako inak. Je to tak. Takže... Fakta. Prej. Proste fakta. Ověřujte si fakta. Je to tak. Takže myslím si, že máme veľmi dobrú jedenásku. Stačí sa aj do súťaže, že kto vyhrá, alebo nie? No, poďme určite dať, že kto vyhraje. Poďme tam. Jo, dobré, tak opäť nejaký bodík si tam môžeme hodiť, nie? Jo, hele, asi klidne, jo. Ne, na body nehrajú, ty zase vyhraješ, to hraješ na srdíčka, ale poďme akože proste tak súčiť. S kým tam hrajem na srdíčka? No, ty máš Pedriho v týme. No, práve pro toho, kámo. Jaká na Pedriho. Ale však to je najlepšia jedenáctka. Jo, ja vím, ale... Poďme dát souboj stejne ako minule. Jak to vôbec minule dopadlo? Tak ja som vyhral Newcastle. Nemyslím Newcastle, myslím to nieco iného sme tam ešte měli. Zlatú loptu, tam som suverénne vyhral ja.
Jo, a my jsme tam aj nedávali moc na to, veď? Dávali jsme tam ten zoznam, Já jsem tam aj neviděl. Jasno, já jsem to tam viděl, ano. Aha. Lidi nemají rádi Rudigra. No, tak to, tak pojďme dát, jakože body do toho plíz nebudem. No, tak ty jsi politik, ty si to i připravuješ vždycky celý rok pozici na tyhle hlasovací soutěže. Srdíčkář, klasický Slovák, jo. Takže do toho jako nepůjdu. Mě ty vždycky upozorňuješ na to, když mluvím o Pedrym, aby lidi vždycky věděli, že barcelonský fanoušci ty nebudou mi dávat hlasy. Takže tak, ale pojďme to dát. Já jsem zvědavý, kterou sestavu lidi jako vyberou. A klidně můžete napsat i svoji. Jako. Já jsem zvědavý, ne? Třeba lidi napadnou i lepší jako jména. To je jaký možný. Je to jako, možný. Jo. Hele, adepti určitě bolí. Jo, hele, pojďme rozvířit i diskuzi, kdo udělá lepší. Hele, jediný, čeho se držte, tak obránci jsou v obraně, záložníci v záloze, útočníci v útoku. To je jediný, čeho se držte. Jo. Aby to nebylo tak, že třeba Dembele je na bekovi. Vím, že univerzál, ale na druhou stranu zase. Jako, ať to tak držíme. Levý back stoper, to je jedno. Jestli Kante, Bruno, to máte prostě všechno jedno a ten samý záložník. A ještě také druhé pravidlo, čo by som tak dodal, také. Nemusíme ho jako písať to pravidlo, akože tak, alebo ho akože, no. Len nedávajte tam hráčov Bayernu Mníchov. Ne, tak to je Německo, že jo, ty prostě. Potřebujeme nějaký tady Španělsko, hlavně bych šel potom Španělsku. Pozrite sa na nás, my tam nemáme vlastne ani jedného hráča z Nemecké. Ne, tak akože na co? Takže to je také nepísané pravidlo, hej, že nech si hráči držia svoje pozície tam, kde hrávajú, obrana, záložník, útok a žiadny hráči z Nemeckej ligy. Presne tak. To je asi také dobré pravidlo, by som povedal, také reálne. Jo, proste vycházíme z toho, jak to funguje. Takže najlepšia zostáva podľa roku 2020, no za rok 2021, s tým, že žiadny hráči z nemeckej ligy. OK? Yes. Tak jo. Dejte nám to video do komentářů a vidíme se zase brzo. Další podcast je o Reálu, veď? Jo. Yes. Dobrý, tak jo. Tak se mějte. Ahoj. Ahoj.